Zdarec, vítejte. Ježiš, já si dal, musím si ten mikrofon nechat na jednom místě, nebudu si ho dávat před sebe. Tak. Zdarec, vítejte zpátky u Space Havenu. Bohužel minule se moc nedařilo, sotva se mi podařilo postavit kompostéry a separátor rudy, ale dneska už bych rád postavil aspoň jednu stíhačku. Bohužel, klasický problém začátku hry, chybí mi tech bloky, musím je vyobchodovat. Nebo si od nich vzít misi, ale tyhle ty by naopak moje tech bloky chtěly, protože je nemají. A tyhle, ty taky. To jsou civilové, ty mají vždycky s nima problém, takže co se dá dělat? Jo, mimochodem, přišel úžasný update, to už je nějakou dobu, ale jde teďka otáčet hypermotory. můžete tu loď řídit různýma směrama, což je docela prdel. Že by na tom záleželo. V rámci soustavy se stejně nedokáže pohybovat. Nicméně tahle loď už je teda rozebraná, tady už je jenom nějaký šunt, který nemá cenu sbírat a samozřejmě šrot z trupu. Tak počkám, až se mi tady dodělají ty asteroidy. Potom už teda vyrazíme pryč. Jídlo si teda pěstujeme, jenom musíme pak vynajít to umělý maso, přestože ho za stolik nespotřebováváme, což je dobře. Hnojivo už taky produkujeme, chemii taky. Tohle musím rozebrat nebo se toho někde zbavit, jinak mě asi... No, jinak mě asi zavřou, až to zjistí, že mám otrokářský obojek, což opravdu bylo nemilé. Jako možná by jenom chtěl, abych jim to dal, že jo, takže nevím. Jo, ty vrtáky se pak musí vyrobit, chápu. Což je docela blbý, že jo, separátor rudy, no já ještě nemám totiž kovovou rafinérku na to, abych to mohl zpracovat. A na tohle bohužel nemám energii. Zkoumám už rychle ten kapacitní elektrický uzel, který tam dám, pak rovnou dám generátor elektřiny X1. No i když možná bych měl spíš dát před generátorem elektřiny X1, bych měl dát nějakou tu rafinérku. Jo, tu kovovou rafinérku by to chtělo, určitě. Jo, kovovou rafinérku, to bude rychle. Pak energetickou a pak teprve můžu dělat generátor elektřiny X1. Že jo, protože nemůžu zpracovat energium na ty tyče. A lepší generátor, a sice nějaký tyče mám, ale ten lepší generátor by prostě pak nefungoval. Jak to vypadá? Jo, tady jsou furt ty asteroidy a já ještě nemám štíty. No, taky musím vynajít štíty, že jo. Což je taky blbý. A nebo ty stíhačky na likvidaci asteroidů. Já jenom doufám, že teďka rychle udělají tenhle těžební modul, že jo. A ten nikdo nedělá. Jo, oni mají teďka odpočinek. Jo, protože se probudili. Ježiši Kriste, oni tam nastepujou před... Oni se tam navzájem pozorujou příkadění, to je hrozný. Okay, ten tam jenom dropnul nějakou tu rudu a jde těžit základní rudu. Já bych potřeboval spíš tu druhou, no. Jo, jasně. Ježiš, oni tady ještě rozebírají, přitom sutiny se nedají zpracovat. Já už jsem tu loď rozebral. Nemá to cenu, přátelé. Výborně, pracuje primárně recyklátor, to je důležitý, protože recyklátor je zatím jediný zdroj těch pokročilých bloků pro mě. Počkat, on je furt nastavený, aby byla konzole. Aha, tak, hele, možná ono se to stalo? Oni možná přidali, nebo možná to tam už bylo, jenom to nefungovalo. Že když se blíží asteroidy, tak někdo zasedne k té konzoli, aby aktivoval ty point defense věžičky, to by bylo fajn. Trup mám teda na maximum, což je dobře. Tak a ještě by to chtělo dalšího člena posádky, ještě jednu postel mám. A další hypermotor, protože má jsme moc těžký, nemá cenu teďka moc rozšiřovat ten trup, to asi nebude to stačit to, co tady mám, ale jídla mám jenom na 8 dní. Jo a já už to vidím. A jediný, čeho mám přebytek, kořenový zeleniny mám málo. Nová mise k dispozici, co chcete? Já nemůžu přijímat náklad, je mi líto. Jako rád bych, ale nejde to. No nic, zdá se, že můj slip je tak trošku k ničemu. Musím totiž postavit, musím tady udělat výklenek, přestože ta loď bude vypadat hrozně pak. Abych tady měl místečko na další záhony. Ježiš, toho šrotu strupu je strašně moc. Ten se koukám zpracovává vždycky až jako poslední. Tak to hlavně vytěžte. Ještě je toho tady spousta, to se dá vytěžit. Výborně, tady těží exotickou rudu. Jenom co z té běžné rudy je. Teď
si nepamatuju, co všechno za ty materiály v tom je. Čistička vody, pracovní stůl, kde to bylo? Systémy? Ne, to bude... Výroba, ne? Musí to být výroba, tady. Jasně, všechno. Všechno, akorát, že je toho strašně málo z té základní rudy. To se, jako, já nevím, jestli se to vůbec vyplatí těžit. Ty, ale s těma, hele, s těma rozvaděčima byla fakt větší prdel, když byly, když člověk musel stavět všude po lodi. Jako smysl to dávalo větší. Jo, nakonec stream je, jako rozmyslel jsem si to. Byla to větší strana, kdy museli být všude na zdi a tak. Jako tahle zjednodušení zase tak dobrý nebylo. Aspoň mám dostatek těch trupových bloků. Mám prachy? Hele, já mám 1800 kreditů. Ty jo, ale to je docela dobrý. Možná bych si za ně měl koupit nějaký to jídlo, no. Oni by ho měli mít relativně levný. Prostě u kořenovou zeleninu. Jo, ta je tady relativně levná. Ah, to maso... Jako je to docela drahý, no, ale to maso kupovat nebudu, ale zeleninu, jo. No i když... Já ten obchod už asi zrušit nejde, co? Tak to se nepovedlo. Počkat, zrušit můžu, dobrý. Vzhledem k tomu, že tu zeleninu teďka budu asi... Teď tý zeleniny bude asi víc. Tam jsem ještě takhle dva záhony. Ah, jo, lepší takhle, protože takhle se tam vejdou dva. Až to tam nahoře, až to tam dole bude dostavěný. Dobrý, většina rudy už je vytěžená, už zbývá jenom jeden asteroid, pak teda vypadneme. A takhle velká loď a jede jenom na jeden generátor. Docela nepříjemný. Ježiš, ten toho tady má. Jo, ale vidím, on funguje pasivně. Jasně, on funguje pasivně, to je jeho výhoda. OK, tak teďka zase nikdo nebyl u těch... Teďka tam zase nikdo nebyl u té konzole, takže to funguje asi jenom občas. Kolik vlastně máme těch jídel do vesmíru? Jo, ty jsme všechny zpracovali, ty už nám nezbývají. To vypadá, už je dotěžíno. Výborně, ten kapacitní elektrický uzel hned dám a teď teda takovou rafinérku, ta bude rychle. Kapacitní uzel teda dám, kde to je? Bude stát, stojí energobloky, ale těch mám relativně dost. Jo, ale on vyžaduje ten bod trupu, respektive systémový bod. Jo, on může koukám stát kdekoliv. Terca výhoda. To hrám třeba... Jo, ale musí být spojený s běžným energetickým uzlem, chápu. Sem, tady je to dobrý místo, jak je generátor, stabilizátor trupu. Tak tam bude rovnou i ten uzel. Je 34 volných systémových bodů. Nemůžu používat tu chemickou rafinérku, protože vždycky dojde energie. Tak teď bude nějaký buffer, aspoň. Jo, ale koukám, že my nemáme už ani žádný šrot, jen ten šrot z trupu, který už nikdo nepoužívá. No, myslím, že tuhle jednu oželet můžu. Tak, jídla mám teda, chybí mi kořenová zelenina a maso. S masem nic neudělám, protože žádný nemám, tak, takže zatím takhle. Počkat. Jo, dobře, už jsem se lehl, že jsem tam neobsazoval všechny ty záhony.
Tak jo, můžeme to zase zapnout, mít tady výrobu hnojiv a plastů. Plasty hlavně na prodej. Jo, už se vysává ta energie, ale stačí to. Tady to ještě není vytěžený všechno, ale to nevadí. Tak letíme dál, tady máme, jo, tady jsou jen tři systémy, ale jsou tady dva derelikty. To je dobře, derelikty jsou vždycky užitečný. Prosím letoun zpátky, protože musíme vyrazit, ježi, co se to tady stalo. Jo, tady je zeď totiž, to tam nechali, protože tam je světlo. Nebude stejně místnost i tady, takže to světlo tam bude. Můžeme letět? Tak, všichni jsou na lodi, letíme pryč. Jo, tady je bohužel vojenská aliance. Tak jim to když tak dám, no, ty věci, té stanice. To je rušič, tady mají rušič, to je rušička signálu. Jo, to je fajn, protože když máte rušičku signálu, tak jste nezranitelný. A budou chtít samozřejmě kontrolu, no. Já jsem si to myslel. Je riziko, že u toho je kontrolovat. Jo, mám to všechno. Všechno, nevíš. Jo, jo. Frakce vidět všech tvých činek, které se jí nelíbí. No jo. Mám pár otrokářský obojek, no. Probíhá inspekce, diť. No víš, že provádíš činnou zrovna schody. Provádí a všechny inspekci na svých opatřeními. X špatně, špatně. Inspekce dokončil výsledky inspekce vztah. No, tak mám obojek, no. Abych ho vlastně mohl, počkat, já vlastně můžu nařídit, aby ho hned rozebrali, ne? Jo, on je potřeba na výzkum totiž. Protože on, když se si pamatuju, tak byl dřív dost vzácný, těžko se scháněl. Tak kde to je? Robotika, to bude, no ona to bude u té otrokárny, že jo? Vzhledem k tomu, jakože otrokárnu, otroky mít nechci. Jako, profesionálové mají své standardy, že jo? Ale kde je? Na druhou stranu by to bylo, kdyby se dobře prodával, až odsaď odletím. Kde je? Anatomická augmentace, hyperspánková nádrž X2. Tak teď se přiznám, že fakt nevím, kde to je. Architektura vzbouřených robotů, no. Tady. Na to musím rozebrat, ale potřebuji nejdřív fabrikátor. OK, tak já ho vyhodím do vesmíru. Hold, musím najít ještě nějaký další. Tak. Transfer. Pravidla. Já jsem zapomněl, jak se vyhazují věci do vesmíru. Jo, tady. Vyhodit. A letí pryč. Měl jsem to odpálit přímo na ně. No nic, letíme teda na průzkum lodě. Tak, který to jsou? Barret, Christa, Kaori a Pyro. Do raketoplánu, prosím. Ježiš, tam budou určitě roboti. Uložit, protože se savema mám po včerejším Stellaris špatné zkušenosti, protože mi nefungovaly příkazy. Stávalo se, že prostě jedna flotila letěla do systému, kde bylo 20 nepřátelských flotil, nebo tyhle, ten Pyro je fakt nevhodný, já ho musí to dělat někdo jiný. On má statečnost na trojce. Mírumilovnej. Aha, OK, takže Pyro tam nepůjde, bude chodit někdo jiný, třeba já tady. Já musím víc zadat lejší, ještě tam jednu máme, myslím, fajn. On tady poletuje ve vesmíru s rukama nad hlavou, jako
tohle je docela trapný, když se nad tím zamyslíte, co tady právě teď Pyro dělá. Jako je pravda, že ty roboti jsou řádově horší, protože mají zbraně na dálku. Co se zase stalo? Počkej, to zase došla. Někdo moc dlouho používal tohle. A proč ono je tady vedro? Ježiš, já jsem tam nedal... To produkuje strašně moc tepla, musím tam dát aspoň dva termoregulátory. No jo, je to průmyslová zóna. Výborně, ruč prozkoumána, všechno. To rozeberte a transfer. Tohle můžem, lidský mrtvoly už můžu brát, protože je můžem zkompostovat. Takže jestli mi nezavolej hned po tom, co to přivezu na loď, tak by všechno mělo být v pořádku. A i kdyby, tak prostě než přiletěj, tak to už bude v kompostu, že jo. Teda doufám, že sem dá, protože by to mohlo být plný jiných věcí. Jo, oni tam musí chodit ve skafandrech. Mimochodem, jak je na tom kyslík? Kyslík je na tom... Tady je ho míň. Že jsem tady to odpojil, protože chci... Protože tam nesmí být tolik toho... Jo, možná, že já mám takový pocit, že tohle funguje až v určitý koncentrace. Jo, čistička vzduchu a přístroj na CO2 je možné umístit do stejné haly, aniž by se jejich efekty navzájem rušily. Jo, dobrý, takže to filtruje CO2 až od určitý hladiny a tohle zase doplňuje CO2. Když tam je určitá hladina. Tak fajn, tak můžu zase otevřít tu ventilaci. Zdar, tak mi Twitch zabanoval účet, prý jsem něco jako hacker. Nebo co to stačilo, už jsem zpátky napsal, ale už jsem zpátky a to člověk, co nepoužije, už mají problém. Možná ti to někdo hacknul, že jo, ten účet. To se mi jednou stalo na Mineplexu v Minecraftu. A taky trvalo dlouho, aby mě to znova aktivovali, ten účet. Jo, tady to pak rozšířím a budou tady jejich vlastní kabiny. Až teda budu mít dostatek materiálu. A hlavně až budu mít ty lepší hyperpohony, protože pak bude let mnohem těžší. Ale mimochodem 12-měsíční předplatný, blahopřeji. Bylo to je dobrý, díky za to. Vždy bylo, že já se chtěl podívat na tvůj stream, on máte zapomněný účet. A když ses odhlásil, tak to ale šlo, jo. Ach jo. Jako chápu, že zabanovaný účty by nemohli streamovat, ale že nemůžou se ani dívat na streamy. Jako je to Twitch, co bys chtěl. Jestli mi Kik nabídne pár milionů dolarů, tak tam přejdu. Jo, máme nějaký obchod, asi můžu dělat, jo. To je blbý, oni taky mají nouzi o energetický a tech bloky, který já zrovna potřebuju. No jo, nemám vám co prodat, je mi líto. Jo, ale nemohl jsem stát a ušel. Jo, jako bys byl, jako kdybych tě měl zabanovanýho já. Jak to vypadá, už je ta loď rozebraná. Tyhle, snažte se, priorita, marš na tu loď. Nesmíme se tady zdržovat, sakra, tady se nedá nic vytěžit. Jako vždy stavím létající kostku. Ačkoliv tentokrát je trošku líp strukturovaná, než bývala dřív. Nemá sice žádnou centrální chodbu, kterou jsem Bůh ví proč nepostavil a narval jsem ty generátory kyslíku a čističky CO2, možná to pak změním. Že jo, protože tady jsou dvojdveře, tak by bylo fajn, kdyby tady byla celá dlouhá chodba. Koule smrti, tady se nedá stavit koule. Ale hvězda smrti by byla fajn. A už to není tak, že by tady byla jedna obří hala a maličká obytná část, teď jsou tady spíš menší místnosti. Ale je trošku nesouměrná, tady už to postupně rozšiřuju, vypadá to hrozně, já vím, ale co se dá dělat. Mimochodem ten nový update mě hrozně sral, protože jak jsou asteroidy, teďka můžou lítat asteroidy, v tomhle systému nejsou,
tak to funguje tak, že musíte sestřelovat novýma point defense věžičkama a ty nefungují automaticky. A nefunguje ani, často nefunguje ani, když, ani aby tam někdo šel automaticky, když se blíží asteroid k té konzoli a ovládal je. Tady není vedro, jenom tady. Všude tady jsou termoregulátory. Přesně tak, hlavní je, aby to nevypadalo jako falus. Ty vole, tady toho je, panečku. Tohle bude za chvíli plný, naštěstí máme ještě jedno celé skladiště. Jak to vypadá? Dobře, na tenhle druhý šrot už prdím, takže rovnou letíme pryč. Tady je ještě jeden derelikt. Ten taky musíme rozebrat a modlit se, aby tam bylo nějaký hyperpalivo, protože nikde jinde hyperpalivo není. Respektive já lítám zatím na Hyperium. Ježiš, to zase vypadl prout, jo. No to snad. Ten jeden záložní energetický úzel fakt nestačí. Oni totiž nečekají, jasně, oni nečekají, až se dobije a furt tam něco má a furt tam něco mrdlaj. Dobrý, tady mě snad nebudou prudit s inspekcema. Takže já si tady jenom dělám tu jenom vyberu tu lodičku. Tak, šeprde, máš to? 7, inventář má. Takže Pyra už nebudu nikam pouštět, protože je zbabili a hned se vzdává. Tak teda takhle. Mimochodem v Rimworldu to je tak, že má, kdo má perk, že je míromilovný, respektive neschopný násilí, tak nemůže ani bojovat. Tady může bojovat, ale hned se vzdává. Ježíš, Kaori se taky vzdává, co to kurva je. Až tady mám takový zbabilce. Taky penalizace míru milovný do prdele. Tyba, já to budu muset nějak vyřešit. To musím prostě do toho týmu brát za zít trošku lepší lidi. Dobrý, vypadá to, že už... Vem záčky bylo skoro postaráno. Tenhle ten... Dobrý, chcípne, fajn. Tyve, jo, Oberon, to je jak ten císař. Hele. Nový člen posádky. To je jak ten císař ze hry z jak to se ta hra jmenuje? Crying Suns. Hacna hned probereme teda. Neumí těžbu, labužník. Aha, chceš rád. Chemický inženýr, vysoce inteligentní, to je dobrý. Kapitulace minus 10, to, tak ten se mnou bude chodit na mise. Jasně, někdo jako ty se k nám bude hodit, vítej na palubě. Hele, zdravotnický za... Jo, dochází i kyslík, musíme být rychlý už. Tak, bezruční ovládání a mazejte zpátky. Dobře, tak v tom případě John, kde je John? Hudsonovi dám teda loadout. Kaori, ty nemáš žádný loadout, ty na mise chodit nebudeš. Tady samozřejmě rozebereme všechno, je tady spousta šrotu, což je dobře. Jo, seru na ten šrot z trupu, protože toho už máme moc. Nenovému technikovi jméno Yamamoto Musashi, ano. Tak, který to byl? Hudson. To Musashi, tak. On je to Android, aha. On je to Android. Tohle totiž byla loď androidího kolektivu.
Čus, Clivere. Hlavně převezte to jídlo, to teď potřebujeme ze všeho nejvíc. Jo, pak taky musím vynajít tu zdravotnickou postel, protože já mám takový pocit, že pár mých lidí má... Má asi nějaký to... Má chronický zranění a to se samo nevyléčí. Vývoj robotika je dobrá věc, takže vlastně takový Ghost in the Shell. Přesně tak. Nebo nejděsivější jsou droidi ve Star Wars. Sice si jsou všichni vědomi faktu, že to jsou jako inteligentní formy života, že jsou sentient, sebeuvědomělí, ale stejně je všichni je většinou berou jako otroky. Nebo prostě jako podřadné bytosti. Sakra. Nemám ani moc. Čeho mi chybí nejvíc? Jo, outu na 10, mám hodně k ledu, takže outu mám dost. Jo, máme, totiž máme ještě, jo, nemají soukromí, budou potřebovat pomalu, budou potřebovat ty vlastní koje už na spaní. V tom případě teda, tady trochu rozšíříme trup. Můžeme si to dělat postupně, ale ono v manze toho je dost a USA film se k tomu ani nepřiblížil. Tyjo, to je normální u filmů, že jo, je těžký se přiblížit, když máš jenom film, tak je těžký se přiblížit k manze. Ti anime mají prostě desítky sérií někdy. Největší prdel je, když se v Japonsku snaží o live action adaptaci nějaký mangy, tak je ten výsledek jako fakt popukání často. A když se o to snaží v Americe, tak je to k pláči. Kdybych byl jako fakt borec, tak udělám každému jeho vlastní toaletu. Jo, Death Note, přesně to jsem měl na mysli. Informace, dobrý, máme nějaký intel. Hlavně přemístěte ty věci, potřebujeme ty důležitý. Tady máme spoustu šrotu a ještě pořád to není rozebraný. Dobře, tak tady se asi na chviličku zdržíme. No nic, já teda zatím začnu připravovat ty jejich skoje, no, aby měli soukromí teda. Jo, tady se to teda rozšíří až úplně dozadu. Tady to pak postupně taky rozvednu, ať ta letě prostě široká. Manga super, anime super, japonský film nic moc. Netflix adaptace, no řekněme, jsem z toho strávil za hodně dlouho. Já jsem to radši ani neviděl. Já se přiznám, četl jsem mangu, ale anime jsem se moc nedíval. Pět minut. A jenom proto, že si předtím nic nejedl v očekávání, že to nebude úplně dobrý. Jo, tady to vypadá, že to loď bude takhle do trojúhelníku, že se bude rozšiřovat takhle. Tak, hlavně tady je teda zóna, kde budou ty stíhačky, snad se tam toho, jo, vejde se tam toho ještě dost. Abych teda mohl, až budu dál, tak sem rozšířit to sem a pak takhle dopředu, aby tam byla taková chodba. Udělám zase svůj oblíbený design, prstovou loď. Takže tady bude jeden výklenek a tady druhý. A tady budou jednak zdravotnická sekce a jednak hyperspánková sekce. Jo, to bude cool. Hlavně je dobrý, že tady budou mít někteří v okna. Budou mít okna tady, okna v trupu. Přesně, ty vole, je mi nějak vedro, tak otevři okno, ve vesmíru je minus 270 stupňů. Ok, máme, no, my nemáme moc, oni nerecyklujou ten šrot z trupu, protože jim do toho nechce, jak to vypadá tady.
Tady už je to skoro všechno, ještě nějaký infrašrot. Šrotu strupu říkám, že mám moc. Největší prdel bude, až tady rozeberu tenhle generátor a budu tam stavit druhej, zatímco nebude energie. A nebo bych možná mohl primárně udělat ty solární panely. Ty jsou efektivní tam, kde není, kde je sluneční světlo, samozřejmě, logicky. Nebo udělat ten průmysl druhého stupně, a to je jenom malý bonus na rychlost výroby. A ten solární panel, záložní energetický uzel, uchová elektřinu pro záložní napájení. Jo, jasně, ale to je jenom záložní napájení. Kapacitní elektrický uzel má vysokokapacitní napájení. To je pravda, ano. Ale nezapomeň, že bys tím na ně dojebal, dal bys na ně evoluční tlak, takže by se za chvíli vyvinuli organismy, které by váku odolali. Ale třeba bakterie, jak můžou vytvořit spory, tak nějakou dobu váku odolají. Nebo tardigates ve water bears. Teď nevím, jak se jim říká česky. Ty vole, čistička vody, Kevine, tobě se podařilo zapálit čističku vody. Jak? Ekologu, solárního panela to začíná, pak začneš poutat ve vozovce. Nemůžu ti zablokovat vozovku, když lítáš ve vesmíru. A kdyby náhodou přece jenom mě blokovali loď, mám point defense turety. Jo, přilepit někoho izolepou k trupu lodi. Geniální. Je, mimochodem, nedávno jsem četl sérii Star Wars, to je, jo, Outbound Flight. A pokračování Pouť pozůstalého, což je krásná série od Timothyho Zóna, která spojuje dobu před klonovejma válkama s dobou po klonových válkách, takže na začátku v prvním díle je tam Anakin a Obi-Wan a v dalším Luke a Mara Jade. Tam Vagariové, tož byla otrokářská rasa, ty měli na trupech svých lodí cely pro svoje otroky, takže používali jako živý štíty. A mimochodem Disney je nechalo okopčit, protože zadali Timothymu Zónovi, aby napsal další knihy. Aby napsal další knihy o Trónovi a on to napsal dost podobně jako to, co už existovalo. Něco jako já, když píšu patenty. Prostě Timothy Zón je takový genius, že dokázal přesvědčit Disney, aby Tróna nechalo úplně stejně. A jako byl v expandovaném univerzu. Ale aby on mohl napsat další knihy o tom, které jsou dost podobné, nutno dodat. Má za sebou jedinečný komiř Requiem upíří rytíř. Ale, ty seš genius. Taky jsem si ho koupil teprve nedávno, pár týdnů zpátky a ano, je super. Sice na Steamu moc ukazovat nemůžu, protože je sprostej a brutální, ale no. Hele, budu hádat, viděl jsi tu recenzi od Trashmana. Ta mě trochu motivovala, protože to uměl dobře podat. Ale jo, je to dobrý komiks, rozhodně. Je, musím tam dát zeď. Tak, výborně, tady bude jako jedna spací koje bude teda hned ze záchodem. Mimochodem, jo, jenom některý budou mít teda, jo, ne. Jenom některý z koje teda budou mít výhled do vesmíru. Mimochodem, blbý je, že to ještě nedokončil ten autor. Jinak, ale víš, co se mi na tom komiksu nelíbí? Vždycky z těch předmluv ten autor, jak tam prostě nadává na úplně všechny. A prostě vytáhl takovou tu kartu s Dantem Alighierim. Výborný argument. Bohužel jsem napsal knihu, ve které jsem já gigačet a ty jsi v pekle. Jak tam poslal do pekla třeba matku Terezu, že jo? Že byla zlá na ty svoje pacienty, protože jak měla takový ty velice nešťastný výroky o tom, že jí připomínají ty
nemocný Ježíš je na paších, že jo. A pak se k tomu přidalo pár problémů s tím, že s financováním nějaký obvinění, že si ty peníze odváděla, pak, že chodila sama do lepších nemocnic, když byla sama nemocná a byl ale prostě obvinění, že chtěla bržet je, že tím lidem způsobila utrpení záměrně bylo na světě, no. Ale to je něco podobného jako s Piusem 8. po druhý světový. Vlastně na konci druhý světový byl Pius 8. uvažován za hrdinu, že prostě jo, pomáhal těm Židům a snažil dělat, co mohl, aby ochránil křesťany i na tom okupovaném území. Jediné, co mu vyčítali, bylo, že proti nacismu nešel dost tvrdě, pak začal jít tvrdě proti komunismu a komunisti se do něj pustili, že byl Hitlerovým papežem. Nepříjemné. Tak, co jsem chtěl dát dál? Potřebuju teda tu energii. Lepší. Důležitá energie a hyperpohon. Takže rozhodně tohle ne, ta zdravotnická postele na dlouho. Když taky pošlu na nějakou stanici, kde se můžou vyléčit. Jo, ale v čem jsem s ním souhlasil s autorem, že Tony Blair je zmrt. Vzhledem k tomu, že v Resurrectionu je všechno obráceně, tak tam do jedné předmluvy napsal, nebo nějaký jeho fanoušek, že Tony Blair, vzhledem k tomu, že zaživa posral úplně co mohl a trpěli z toho všichni ostatní, tak v Resurrectionu by taky mohl posrat, na co sáhl, na co by sáhl, prostě taková až komická postava, co jak nějaký grotesky, ale trpěl by z toho on, že tam je všechno obráceně, že jo. Tak. Fialka. Tak teď nevím, co tím myslíš. To knihkupectví? Protože já nechodím do pražských knihkupectví. Jo, tenhle, Fiala. Fiala by byl upír. Naprosto jasný upír. Ten by svrhnul v pekle Drákuluji. Mimochodem, v tom knihkupectví, když tam někdy půjdeš, podívej se prosím tě, jestli tam nemají sérii Nový řád Jedi ještě. Vždy bych docela chtěl, ale nikde už se nedá koupit. A metal je zbraně hromadného ničení. Ano, nejlepší. A vybuchující dračí hovínka. Geniální. Tak co další, tu energetickou rafinérii teda. No, dám tu energetickou rafinérii, přece na ní budu muset spotřebovat spoustu svýho cenného energia. Ale co se dá dělat? Rozebírejte a za chvíli už poletíme. Tyhle, to energiu musím někde koupit. Jako zajímalo by mě, co bude v těch dalších dílech. Protože ještě ono to není u konce, to končí nějak, že se pustí do boje. Že se Requiem pustí s někým do boje. Teď si už nepomínám s ním. Hele, jako s mýma ušima je metal zbraň hromadného ničení. Já jsem totiž měl tinnitus před pár lety měsíc. Furt se bojím, že se vrátí a už neodejde, takže pro mě by metal rozhodně zbraní hromadného ničení byl. Tak, děláme teda pár spacích kojí menších. Já si dám samozřejmě nějakou, kde budu mít výhled do vesmíru. Stačí malý, nemusí být velký. Teda doufám. Tak, nábytek a dát sem teda jednu normální postel. Ať mají všichni vlastní, jo, to bude lepší. Nasvícený světla až potom. Možná ještě do rohu, jo, to se tam nevejde, no to je to moc malý. Nemá cenu tam dávat židly a stoly, prostě tady mají. Nový řád Jedi. Je to od kolektivu autorů a začíná to knihou Prvotní vektor od Roberta Anthony Salvatore. Jo. Mimochodem, to je tak, o tomu se taky váží jeden legrační příběh, nebo ne tak legrační na konci. Ale v podstatě, když se sešel kolektiv autorů, když dostali nápad na tuhle sérii a kolektiv autorů se teda dohodl, že ji napíše, tak ale chtěli, prostě se nějak scházeli s Lukasem, jednali s ním o tom, jak by se ten příběh měl vyvíjet. A mimochodem, Lukas je dneska schopnej říct, že prostě o expandovaném univerzu vůbec nic neví a ani s tím vlastně nesouhlasil. Lež, souhlasil, byl u toho a dávali mi instrukce, jak mají ten příběh vyvíjet do jistý míry. A prostě si autoři řekli, že by měli někoho zabít, někoho z hlavních postav, aby jako hned z začátku bylo jasný, že prostě tohle je velká hrozba a postavy nejsou v bezpečí, že nemají plot armor.
Takže Lukasovi dali, poslali dopis, jestli se seznamem postav, který by chtěli zabít, ať, a řekli mu, ať teda vybere nějaký, který nemají zabít. A on jim ho poslal a nebyl na něm Chewbacca. Tak zabili Chewbaccu. Robert Anthony Salvatore kvůli tomu dostával výhrušky smrtí od nasraných fanoušků Star Wars. Ano, toxická komunita nebyla jenom dnes, není jenom dneska. Bohužel vyprodáno. Arkham knihkupectví. Dobře, mrknu se tam. Třeba se to tam někdy objeví, ale pochybuju, že bude někdy dotisk. Doufám, že umožňují doručení přes zásilkovnu. Já to zatím většinou beru přes mega knihy. Tyve, není tohle moc malý? Já myslím, že ne. Jo, ono by to tam chtělo dát vlastně dekorační rostlina funguje jenom do odpočinkové zóny. Postel na spaní ne. Taky super, ano, měli by, já tam ale raději chodím, jinak si děláš kopky, to jim děláš kopky. Počkej, kopky, co tím myslíš? Tomuto slovu nerozumím. Můžu někomu kdokoliv. Jo, takže řekněme Barret, když je první na seznamu, ať má svůj vlastní vězení. Jo, tohleto, tak udělat, jak nás nejspíš v budoucnu čeká, takzvaný takový get in the pot, eat the bug. A ještě jim sem dát dveře do vesmíru, přechodovou komoru, a když budou zlobit, tak zamknout dveře a vypustit vzduch. Když třeba na sociálních sítích napíšou něco ošklivýho o Grétě. Ale to je to prostě, hele, neříkej tomu vězení, jsme na vesmírný lodi, ty vole, tady nemůžeme mít velký luxusní kajuty. Dobře, můžeme, ale chápeme se. Není to vesmírná loď určená pro bohatý, jo? Není to žádná jachta. Mimochodem i na jachtách, jako na těch luxusních, ty kajuty nejsou tak úplně velký. Tam jsou spíš luxusní ty společné prostory. Nestěžuj si, země skončila, doslova pět lidí, pak plus další tři nějak, nebo bylo nás šest na začátku, protože jsme byli na té opuštěné těžební platformě, jsme jen tak zdrhli z umírající planety a ty bys chtěl mít luxusní tady kajutu, jsi nějaká fajnovka, ne? Jestli chceš, můžeme tě vysadit zpátky na zemi a tam budeš mít do konce života zadarmo saunu, když to řeknu velice kulantně. Sice ten konec života přijde záhy, ale budeš mít saunu. Rimmer, budete dvě hodiny bez BK, Alistr, co je to BK? Rimmer bez kyslíku. Ale tak to je dobrá hláška, to je dobrá hláška. Počkej, budete dvě hodiny BK. Není tam bez BK, protože to by znamenalo, budete dvě hodiny bez kyslíku. No nic, tady už je to všechno, můžeme odsaď vylítnout. Dobrý, tak trošku úspěšnější. Teď teda musíme vynalíst ten lepší hyperpohon. A na to je nejdřív potřeba ta rafinérka. Už máme experimenty na energiu. Jo, ty vole, naberte mě, nemůžete mě tady nechat. Doopravdy jdete spát, když jsem nařídil přípravu hyperskoku. Někoho pak budu muset dát na noční směnu. Tak Barrette, jak pak se ti spinká? Počkat, musím se podívat, jaký tam je pohodlí. Pohodlí pro spánek 25. Výborně. Tady je pohodlí pro spánek jenom 12. Jo, patrová postel má doslova o 8 nižší. Super, takže tady je pohodlí pro spánek vysoký, takže se mu bude spát dobře. Nezáleží na té velikosti, že jo, protože klaustrofobii tady máme všichni. Protože jo, klaustrofobii tady máme všichni, když jsme na vesmírné lodi. Okno v trupu, škoda, že to nezvyšuje pohodlí. To by mělo zvyšovat pohodlí, protože ty bude moc spát s výhledem do vesmíru, to by bylo úžasný. Dobře, ve vesmíru je většinou temnota, že jo, prázdnota. Ale občas třeba, kdybychom byli v nějaký pěkný mlhovině. Krásně lidi, Rimmer chytí virus zla a šílenství, to byl předtím jen normální virus pro lidi a on je horohologram.
8 miliard let v kosmu udělá z virusu něco, co potřebuješ antivirus. Jo, to je dobrý, no. Tyhle, evoluce je prostě mocná, když se vyvine z běžného viru počítačový virus. Viry taky mají technologický pokrok. A jako hrozně vtipný mi připadá ta idea, že by ta loď letěla 8 miliard let vesmírem. Tak. Už můžete konečně nabít ten hyperpohon. Mám tady příkaz na přípravu hyperskoku a vy na to serete! Jo, problém je, že my máme málo paliva, ale... Můžeme ještě doplnit, takže... Problém je, že máme, jak máme překročenou tu hmotnost, tak spotřebováváme víc energie, třeba máme víc paliva. Jo, a ještě ke všemu hrozí poškození, může loď poškodit. Jo, takže se není zvýšený... Jo, vyšší spotřeba paliva a riziko poškození lodi. Mám rád britský humor a červený ty brasníky luxusní. Jo, mě se taky líbily třeba Monty scény z Monty Pythonu. Z Monty Python. Třeba ten, jak je třeba o králi Artušovi. Jo, je to geniální. No nic, je čas teda se vydat do dalšího sektoru. Tady... Tohle jsou neobsazený všechno. Neobsazený, nebo se o něm v něj přou některé frakce. Asi bych nejdřív šel cech otrokářů, tam nechci. Mimochodem, pořád je stejný úkol najít tu planetu. Já jsem ji ještě nikdy nenašel a ona se spawnuje náhodně. Takže je možný, že třeba bude v tom prvním sektoru. Teoreticky je možný, že přiletíte do vedlejšího systému a je tam. Jako pořád doufám, že někdy přijde... Je, co to je tady, to nepřátelský? Jo, plenáti. Pořád doufám, že někdy přijde jako update, že tam bude endgame, že tam budete muset postavit vesmírnou stanici, vybavit jí, ozbrojit, dodat nějaký suroviny a potom spustit nějaký maják, že tam je, že aby přišli kolonisti. Ale krom kolonistů by chodili nepřátelé, s tím abyste museli bojovat, dodávat suroviny na planetu, aby tam mohli kolonisti stavět a vítězství by bylo dosaženo, kdyby byla vytvořena kolonie. To by se mi líbilo. Tak asi letíme tam nahoru. Abych letěl nahoru. Bohužel nemáme hyperspánkový komory, takže budeme trošku se poblijeme. Přesně tak, jako konec RimWorldu. A do prdele. Vražilo se ti dokončit tady ke scénáři. Co máme poškozený? To vyžaduje tech blok? Já nemám tech bloky. Prosím, máte tech bloky? Mají. Dobrý, super. Prodám jim všechno, co za to chtějí. Proč mám tolik plastů? Vodu mám, potřeba bych spíš chemii na hnoju. Jo, mají surový chemikálie, to je taky dobře. Dobrý, budou tech bloky. Já od nich teda koupím toho víc, potřebuji totiž víc těch surových chemikálií. Hele, ty bylo to jídlo je docela levný, to je zajímavý. Jo, ono je to, že tam v tom hotovém jídle může být míň z těch základních potravin. Že třeba využíváte jenom 0,1 jednotku od každého druhu potravy na přípravu jídla. A ono to vlastně nesmí být moc, no těch, nesmí to jídlo být moc sytý, jinak jsou pak přežraný. Chtěl jsem ještě ty tech bloky. Tyba, ale co jim za to dát? Já už nemám peníze. Dám jim body trupu, protože... A ten plast. Plast pak dodělám, ale body trup, ale ty trupové bloky teď snad potřebovat nebudu. Všichni jsou teď mrtví, jo? Nezapomeň, kdyby si loď nabral třeba vetřelce na YouTube, by se líbilo, ne? Vetřelci tady jsou, ale jsou trošku slabší než tamten. Iž já se strašně lek, že tohle je asteroid. Málo kritických zdrojů, blok trupu. Já vím, jo, vlastně bloky trupu jsou... Ježiš, my to tady máme poškozený všechno. Co se děje? Destruktivní prostředí. To je nízký pohodlí, proč? Já jsem myslel, že to bylo červené. Ježiš, neříkejte, že tady chytnul hyperpohon. No, tady se nedá moc těžit. Potřebujeme, co je tohle? Ty buňky, to je mlhovina? Jo, mlhovina vybíjí štíty. Což není takový problém. Spoletím ale sem, tady je totiž loď. Jo, obchodní federace, výborně. Je to jenom loď, takže... Mě asi, takže odletěj.
A to se nedá nic dělat. Tak teďka teda dodělat ty obchody. A teda zase spustím tu rafinérku, protože potřebuji mít věci na prodej. Hlavně byste měli vyrecyklovat. Když tady se někdo poblil. Viděl se i vydrancovat, tak by měl být správný postup, když vidíš loď. To jsem jednou, zkusil jsem to jednou a už nikdy. I tuhle, i takhle malou loď. Jedinou prostě loď, kdy jediný postup, který jako funguje, je tu loď rozstřílet. Jo, rozstřílet, počkat, teď posádka umře a potom tam jít, tam potom prostě jít. Oni, když jsou takhle malý lodě roztrhaný, tak tam většinou jako zničený, tak tam většinou nezůstane ani kapsa vzduchu a oni umřou. Jinak, když tu loď obsadíš, tak je musíš vzít do zajetí a pak se vzbouřej, no, nebo je někde vysadit. No prostě je to blbý. Nezapomeň, ženevský konvence nikdy nebyly zrušený formálně. Tyve, jaký furt destruktivní prostředí? Jo, ten kouř tam furt je. A budou chtít nějaký věci, vsadím se. Jo, celový pláty vám dám. Jo, já vlastně musím postavit tu kovovou rafinérku. Joj, ta je velká. Takhle. Energie. Ach, kurva, už to začíná. Počkat. Jo. Ale recyklátor na tom být musí. No uvidíme, jestli to bude fungovat, když tak tam dám malej. Nebo vlastně bych mohl... Tady by byl jenom maličký průchod, ale tam se už... Ne, tam ne. Ano, nebo je vysadit do vesmíru na asteroid. To by bylo taky fajn. Ale pro tyhle by byl nejhorší trest, kdyby jsme je vysadili na nějaký opuštěný planetě. Protože oni věřejí, že lidstvo bylo ze Země vyhnáno, protože ve smyslu, že jsme byli vyhnáni z ráje, jako Bůh vyhnal Adama a Evu, takže musíme žít ve vesmíru, protože tak to Bůh chce. Přesně, není to žádná ženevská konvence, je to jenom ženevské nezávazné doporučení. Hele, ještě to pořád je na té síti. V tom případě teda, pokud máme v ní méně než 5 plátů a méně než 5 součástek, ale my nemáme ty základní kovy, protože z nějakého důvodu ten separátor je neoddělil. Jo, tady může být světlo. Voidborn, ano. Mimochodem, to se mi zdá jako hodně těžký začátek, protože habitaty jsou strašně omezený všim. A v podstatě jediný modifikátor, který tam mají, je, že hydroponické farmy dávají plus 1 práci farmáře, aby nechcípli hlady. Tak rychle. Nemáte misi, nic nemají. A já mám teda, těch bloků mám hodně, já mám infrabloky. Infrashort vlastně recykluju, ne? No moc jich nedám, asi bych to měl koupit. Mám hodně chemikálí. Počkat, než jsem... Jo, já jsem dal chemikálie průběžně, ano. Tak, mají to relativně levně, tak ještě takhle koupím 3. Jo, teďka ty měkký budu potřebovat, takže zaplatím penězma. Já totiž budu teďka potřebovat tohle. Tak jo, já jenom doufám, že tady to je dostatečný, aby tam mohla být chodba. Nejí. Tady to musím ještě rozšířit dopředu, protože tam by byla takové 2x2, to už by bylo moc málo i na mě.
Já vím, že nemáme bloky trupu. Máme milion šrotů z trupu, na který tady zvysoka serete. Multiplayeru za kupeckou kupeckou koláči, prodávající plynové sprchy Velké německé říše, za kterou hrál kamarád. Takhle vznikla federace. Potulní prodejci plynových sprch. A prosím tě, co reprezentovalo ty plynové sprchy? Exotický plyny? Obchod je hotový, můžeme letět dál do toho, k tomu dereliktu. Jo, a já už mám jenom jeden hyperskok. Pak budou muset asi doplnit hypermotory. Blbý, že tady nemáme... Je tady exotická ruda, no. Jedno. Asi zboží, on měl dost otroku a já potřeboval pracanty. Tyve, nejhorší věc, co můžeš ve Stellaris udělat, je prodávat otroky, protože za ně dostaneš třeba 1500 energie a... jako ztratíš populaci a populace jako nerostou, hlavně v endgameu, jsou docela cenný, protože strašně pomalu rostou. Já to už je lepší ten trh s otrokama vždycky vykupovat. Navíc v endgameu máš obvykle tolik energie, že se z toho posereš. Třeba já jsem teďka zakončil hru, že jsem měl energii v přebytku asi plus 12 000. Dobře, měl jsem platili mi moji podání obrovský daně, ale to sem nepatří. Sakra, ta loď letí pryč. Nemáme energii. Ne, nemáme. Ještě skočit můžeme. 4, máme energii na 4 dny, ale... No, tady je... No, tak něco najdeme. Najdeme tam energetický šrot a tak. Tak, Barret, Christa, Shepard a Yamamoto. A on si to nemůže vzít. Počkat. Ok, počkat. Do skladiště. A ať si to teda může Yamamoto Kaori vzít. Již zase vypadl proud zjištění mimozemšťani. A kurva. Ta loď je zamořená. Dobře, tak uložím a nachystáme si teda point defenses. No, měl bych tam rychle letět a tu loď vyčistit. Dobře, jdeme hned. Barret, Christa, Shepard a Yamamoto. To je totiž to emzácký jádro, to na vás může střílet takový speciální spory. Aha, my máme zničený hyperpohon a nemáme brol, nemáme trup. Nemáme ho čím opravit. Hej, jak se sem dostali? Vždyť... Vždyť jsem ho ani neviděl, to jako se sem portnuli. Ale teď tady budou spory, že jo? No jako zničili jsme to jádro, že jo? Ok, tak jdeme zpátky, no. Ale že to nestřelili věžičky. No já hlavně potřebuju, aby teďka vytvářeli prioritně ten šrot z trupu. Jo, protože potřebujeme ty trupové bloky. Doslova, jo, dám sem, když tam dáte takhle, tak se zvýší priorita. Oni jsou furt nemocný z toho přesunu. Jo, jasně. A nevypadá to, že by to jádro asi jak bylo ještě ve vývinu, tak nerozprsklo ty spory. Ok, Shepard je dole, super.
Ida, aby ho neodtáhli, šeprda. Tady je totiž spousta materiálu. Dobrý, teď hlavně zachraňte šeprda. Vyčištěno. Přesunout a potřebujeme energetický... Kurva, tady není energetický šrot. A jako máme spíš problém, že nemáme ty bloky trupu. Dobrý, jeden teda blok trupu bude. A nebo taky ne. Že dobře, musíme opravit hypermotory. Dobře, tak teda všechno a vezměte i ten trop. Mám špatný den, že všichni zemřou. Tyve, my nemáme... Je, šeprt je v posteli, nemůže pracovat moc velká. Nemáme zdravotnickou... Co to bylo? To byla věžička. Ježiš, tady jsou asteroidy. Schválně, já to uložím a schválně, jestli to bude... Ne, nebudu ukládat, protože... Ne, prostě někdo někdy si sednou k té konzoli. Tyve, doslova máme trhlinu v trupu. Jděte do prda, to jsem měl uložit. Ono by mi chcíply všechny rostliny. Jo, už letí jádro. Počkat, schválně, fungujou na něj ty věžičky? No fungujou, ale... Jako jestli jádro stačí takhle rozstřelit a je všechno v pořádku? To nevím, no. No je to znovu všechno obsadit, počkat, je to... Ježiš, zase je to předtím, než jsem to vyměnil. Jo, to by předtím, než jsem to dal Yamamotovi. Jo, Yamamoto už jsem tam poslal vlastně. Krista, Shepard, Yamamoto. Prostě to nefunguje furt, ta automatická detekce těch asteroidů, no. Naštěstí přichází ze směru té stanice, takže mě občas zakryje. Dobrý. Dobrý, tady je dobrý bejt takhle, když bojujete s mzákama, tak je dobrý bejt takhle na otevřeném prostranství a vznášet se tam. Protože oni tam nemůžou. Fajn. Tak teda přesun zpátky, tohle je mrtvola lezavce, jo, ty jsme ještě nerozebrali, takže je nebudeme kompostovat, jo, tak tady letí ten asteroid, co letěl minule. Ten tu loď asi nezasáhne, bohužel letí pod blbým úhlem, nemám ještě s... Ne, letí jinak trochu. Jo, on má trošku jinou trajektorii. Jednu knihu z té série, co hledáš, Star Wars Zrádce. Podívám se. A jo, za 600, ale... To je trošku moc na brožovanou knihu. Tak teďka, když to nebylo potřeba, tak tam šla tý věžičce. Já už jsem to totiž četl, jo. Na čtečce, kde byly bohužel občas chyby a tak.
Ty budeme hlavně vyrobte ty bloky trupu. Mám kovovou rafinerii, ale ještě nemůžu, musím asi udělat ten, jo, montážní zařízení, tam se vyrábí tyhle ty trupy, tyhle ty základní bloky. Že já mám dva funkční hyperpohony, já s tím, abych nerad lítal pryč, ježiš, furt záložní napájení. Jo, ještě to stojí uhlí, který potřebuji do přístroje na CO2. Dobře, tak jdeme těžit v tom případě. Tady je uhlík, to je dobře. Tenhle asteroid letí mimo mřížku. Mimochodem, dřív byl strašně dobrý zdroj hyperpalivo, že jste ho mohli prodávat za obrovský prachy. Ještě pořád se tady dá něco málo rozebrat. Mě tě chápu, a mě naštěstí, že jsem našel Warhammer zabíjet bez tý, normálně skoro nesunatá, myslím, kde poslední kusovaný, kdy se volí zajíce od těchto chrámků. Já vím, no, já jsem byl už skoro ve všech Liberci. My máme tady zase Fritchovo knihkupectví, ale tam to taky neměli. A kontroloval jsem i antikvariát. Já jsem bohužel to propás, když ty knihy byly v výprodejích. Koupil jsem si zase za 50 korun kus celou sérii X-Wing, ale bohužel tohle jsem propásl. Že se mrknu na něco dalšího, co je tady na hledajit. Nic moc jinýho z těch Star Wars. Ale že tohle nestačí prostě ten... Že nestačí ten kapacitní úzel. Prostě musím co nejrychleji vynalíst tu energetickou rafinérii a ten lepší generátor. Jinak to nepůjde. Já to asi zase vypnu, no, protože jinak by mě tady furt buzerovalo, že jsme na záložním napájení. Slova práci muži ve zbraní od Terryho Pratchetta, že to byl na audiotéce. Dobrý. Na toho jsem právě nikdy nepřišel, na Terryho Pratchetta. No nic, dokud nebudu mít bloky trupu. Co se stalo Barretovi, prosím? Popálenina. Jo, Viron spor. Jasně, jak je nakazil. Jak ho, nakazili ho ty mimozemský spory vlastně. Jasně. A neskytal to někdo ostatní? Jo, aha, po cizkou strofu by je žádná okna v trupu. Chápu. Dobře, já sem dám vlastně ty dekorační rostlinky. Stojí jenom. Takhle. To je jenom do odpočinkové zóny. Jo, takhle to bude i trošku, takhle to bude i nějak vypadat.
Přesně, jak si jel. Ať jde do přechodové komory, tam ho ta klaustrofobie hned přejde. Tyve, tak teď k těm věžičkám šli. Jo, bohužel to bude trvat 2 dny, než se uzdraví. Ano, ne, pohřbít je zaživa, přesně tak. A nebo do krev, v krematoriu do pece je dát. Přeskočit plynovou komoru a rovnou do pece. Jak jsme na tom tady s pohodlím teda? Cože kuchyně kurví. Jo, pohodlí pro spánek to. Jo, dobrý, dobrý. Kuchyně s naštěstí pohodlí pro práci a spánek nenarušuje. Tady je to zelený. Dekorace, stoly, jas, všechno super. Dobrý, jídlo, s jídlem jsme v plusu, krom umělýho masa, který nemáme. Oh shit, my nemáme energii. Ty vole, to bude chtít odsaď co nejrychleji odletět a najít někde energii. No, že jestli nám dojde energie, tak game over, man, game over. Možná by to chtělo spíš ten solární panel. Máme aspoň nějaký energošrot? Nemáme. Ještě je tam serem na infrašrot, infrablok, ten máme, toho máme dost, takže dotěžit tu základní rudu taky nedotěžíme, letíme pryč. Musíme okamžitě najít nějaký energium, jinak je to špatný. Jo, to si taky pamatuju, jak jsem jednou v jednom ranu prostě jenom lítal hystericky sem a tam hledal energium, protože byla spotřeba těch základních generátorů naprosto gigantická. Že mi říkají, že když někoho nemám rád a mu napsat dopis, zapálím, víš, co mám dělat s tím dopis. Já znám, dobrý. Jo, ono je to na tom druhém. Má záchvat. Já mám o tom Musashi. Jo, taky ty spory. Aha. Jež, oni tady těma sporama budou teďka všichni nakažený, jo. Ale jak poznám, že těma sporama je někdo nakaženej? Nechcete Yamamoto odníst do postele? Třetí ruka nebo noha mu naroste. Ano. Ne, a nebude to, bude se identifikovat jako mimozemšťan. Ty vole, ale tady nebude nikde energium. Tady je. Uf. A taky tam jsou lodě, takže to bude tak, že budu moc obchodovat. Zjištění vzbouření roboti. A sakra. Nemůžu to loď přesunout, aby jsme si překrývali zóny point defense. Dobře. Tak já teda... Nemám skener, takže nevíme, kdy přiletěj. Vyzvedni hledaný věci, osvoboď otroka, najdi blízko... Jo, jasně. Jo, Skev Sephiron. Bohužel to asi nemůžu udělat zatím. Vyzvedni hledaný věci, tam je energoblok. Ten bych jim klidně dal za jídlo, super. A nejdřív musíme obchodovat, já potřebuji energii. Mají ho relativně levný, ale bohužel jenom 2. Infuze jim za to třeba dám, protože ty nepotřebuju zatím. Plasty, klidně, a ty energetické články, ty taky nepotřebuju. A co mají dál, jinak mám všeho relativně dost. Ještě ty bloky trupu by to chtělo, ale ty nemají. Nefunguje taková rafinérie, ale jak mám málo energie. Thank you.
No snad máme dost point defense věžiček, aby jsme ty roboty odrazili. Už ne, to jsou... Už jsou tady, to jsou oni. Ne, to je asteroid. Tenhle by mě měl minout, podle mých expertních prostorových... Podle mýho expertního prostorového vnímání. Tato loď nemá ani point defense věžičku, to by mohlo být blbý. Jo, už jsou tady a point defense věže na ně. Ty vole, zase, doslova jsme pod palbou a nikdo neobsluhuje point defense věže. Dokonce i já nařídím doslova připravenost systému na maximum a oni nic. Jež oni zničejí tu loď. Oni útočí primárně na tuhle bezbranou loď. OK, tak to abych v předstihu teda postavil, kde to je, to asi nestihnu, ale musím sem dát ten hangár, kde to je, Steve, kde to je, tady hangár na moduly a dát tam stíhačku. Prosím prioritně. To je strážný dron, ten má... Relativně, ten je slabý relativně. Mimo dosah našich věží, kdybych byl u té lodě úplně. Tak, postavit plavidlo F1 stíhačka, malá vesmírná loď, která dokáže beráně flotou bez asteroidy. Jo, tak tam může letět na asteroidy. Přesně, postavte to, to snad bude rychlý. Jako ta nákaza je tady docela nepříjemná, no. Hádám, že na to je potřeba mít tu zdravotnickou postel. Tak, kdo je nejlepší pilot? Pošleme ho zničit toho robota. Vyšší dovednost zvedňuje pilotáž 1, to je blbý. Kaori má pilotáž 3, doufám, že se nevzdá. Dokážu taky vyrábět i nové moduly. Stojatelské moduly musí pilotovat, já nevím jak ale nařídit. Dobrý, už on, jo, to letí automaticky. Tak. Tak prej ne. Ne. Ježiš, oni teď budou lítat. Oni s tím vždycky vyletějí ven a hned zpátky, to je zabugovaný. Je zabugovaný jak prase. Koukám, že stíhačky jsou k ničemu. Hlavně vytěžte to energium. Tak nějak, no. Ale jako mám tady dva lidi, co jsou mimo, protože dostali ty spory. Letěj pryč. Počkat, ty vole, jak to, že zase? To byl další, to jsem přiletěl další. Ale doslova, my můžeme být pod palbou a nikdo nejde k té věžičce, protože je nastavená na vyžádání, když to je potřeba. No ještě to není úplně hotový, no a tady to ještě nemám prozkoumaný, protože jo, půlka mýho útočního týmu je jaksi indisponovaná. No dobře, pošlu tam nejdřív Barreta, podívá se tam sám. Že tam je tam hříška, to znamená, že to je poškozený. Jo, to znamená, že to je poškozený. Třeba jestli ta loď nebude zamořená, tak by to mohl zvládnout sám prozkoumat, ale tady už zamořený bejvaj.
Je zamořená, ale uvidím, třeba to zvládne sám. Oh shit, nezvládne, rychle pryč. Tenhle ten velký to do vás napere a omráčí vás, to je špatný. Takže až pozdějc. Dobrý, takže pyro... Jo, může způsobit bezvědomí, to ještě se neuzdraví. Co znamená ten vykřičník? Popálenina, víron, spor. Má chuť na sacharidy. Máme trošičku potíže. Nějaký energium teda bude a ještě nějaký dokoupím. Dobře, tak na tu loď teda vyrazíme, i když jsme teda zraněný. Že nám to už ubylo zdraví, jak tady byly ty spory. Ježiš, zase krvácení. Ale nový člen posádky. Dobře, až to budeme rozebírat, tak ho oživíme. Teď si tady musíme doplnit kyslík. Hlavně by to chtělo tu hyperspánkovou komoru rozdělat. Tak, máte něco zajímavého, přáteli? Potřeboval bych energium, protože mi tak trošku dochází. Můžu vám za něj dát samozřejmě chemikálie. A měkký bloky, dobře. Měkký blok jenom jeden. Dobře, tady ještě nestavíme ty postele. Ježiš, tady je bordel, my nemáme márnice. Už to bude chtít mít možnost je rozpitvat. Tady bude rafinérka, ještě spousta bodů je potřeba. A pak ten generátor, potřebuji prostě lepší generátor, jinak to nepůjde. Já ještě tady je zlatovej záznam. Ne, to jsou kredity. No, dobrý skilly, vedeme všechny. Pojď s náma, kamaráde, pojď s náma. Tak, spát kde má, teď jenom by měl co jíst. Jo, jídle máme furt přebytek. Jen abychom pak měli hnojivo. Už nemůžeme moc používat chemickou rafinérku. Dobrý, další loď. Čus, Gandhi. Dobrý, bude spousta měkkýho šrotu. Já ale prdím na ten šrot z trupu, že toho mám dost, ale oni ho nejsou schopný zpracovat. Musel bych mít dva recyklátory, ani to by nemuselo pomoct. A já mám o to, no ten má hodně málo z života. Nemůžu teď rozšiřovat trup, protože furt ta hmotnost mě trošku dojebává. Takže tady není místo ani na ty kaby kajuty. A možná by se tady dali udělat kajuty třeba 2x4, takhle.
Je, oni, jo, to je ta vojenská loď. Chcete něco znajít zajímavě hledanou osobu, otrokář? Jo, chtím, mám zajímu dva otrokáře. Tu, tohle odměny by byly dobrý, ale bohužel. Jo, jo, potřebujeme. Musíme jim zaplatit. Dobře, tak jim něco prodám za kredity. Čistě, abych si mohl dovolit koupit tu zdravotnickou službu, takže energobloky mi nějaký dám. Výměnou za to teda koupím třeba tu energii, oni ho mají hodně. Tak, takhle. Mám, ty vole, o jemu to potřebuje 68 hodin, ok, tak toho tam dát nebudu. Ještě tak nakonec. Dneska mu učil české hry Kapitán of Industry, jako to že nevím, jestli potřeba. Kapitán of Industry to je něco jako Factory, jo? Jo, spíš není to o tom stavění, ale spíš o tom, o té zprávě, jasně. Musím toho koupit hodně. Tak, 14 hodin, snad se aspoň částečně uzdravěj. Bohužel baret jako jedinej. Baret je na tom dost blbě. No já se obávám, že potřebuju tam spíš poslat Christu a Pyrose. Sorry no, musíš letět zpátky. A my ostatní zatím rozebereme tu loď snad. Za všechno už tady vytěžený, tady se teda rozseparuje. Separuje nějaká ta exotická ruda a už tam je i troška energie. Dobrý, energie zásoby mám. To ostavení, ale neběháš tam. Jo, jasně, je to spíš taková klasická real-time strategie, chápu. Jo, oni tady mají totiž jenom jednu postel. To je taky taková hodně záhodně basic loď. Tady, počkat, na této lodi nejsou ani ubytovací prostory pro posádku, vtf. Tady je jídelna. Ale kde spí posádka? Má vůbec posádka kde spát na této lodi? Jsi tady? Tady bude spánková komora, no. Tam bude, ale tady sem se vejde jedna patrová postel. A když spí na směny, tak se to dá. Tak co, bude někdo obsadit konzoli? Tady zase furt všechno vyžaduje opravy. Tak nikdo tam nešel minulo nás to, no. Jo, až teďka. Tak tohle nás trefí určitě. Ježe, protože má záchvat. Ty vole, stejně jsme dostali pár zásahů, protože se ty asteroidy vždycky jenom rozprsknou. Ty vole, běžte opravit tu mikrotrhlinu. Dobrý, Kevin už tam jde. Ty vole, ty než to opravej, tak nám všechno chcípne. Ne, Ježíši Kriste, jak nehoda! Ty on to nedokázal opravit, teď nám chcípl všechno jídlo, ty vole, to je retard ten Kevin. Ach jo, všechno se bude muset znovu plantnout. Teda ještě leží v nemocnici, pak už... Toho už pak asi vyženou, jo, potřebuje 3 hodiny a my máme 2, můžeme koupit další.
Ach jo. Na chvíli to bude chtít vlastní, no. Vlastní postele. To na ostrově lepšuješ svůj hoj, kterou pak objevuješ osady, budeš nepřátel, si vylepšuješ obchod, když souboje automaticky je s tobou luxusní chtěžíš, tak můžeš ti stěny do lesu Borghera fakt povedená. Teď podívám se, no. Poplás. Zase asteroid, kterýho jsem si ani nevšiml. Jak hladově, nikdy jídla je dost? Jo, Shepard je nasranej, nechce jí, ale nechce jíst. Teda je má hlad, ale nechce jíst. Jo, to vypadá celkem dobře, to bych si někdy koupit mohl. Myslíš, že na to bude někdy sleva? Nebo je to jako u Factoria, že já nikdy slevu nedám, nikdy! A pak ještě zdražil. Tyve, oni zase neobsadili, oni to zase neobsadili a máme tady trhliny. Ach jo. Všechno rozebraný, musíme letět asi zase dál. Ještě infrašrot, ten infrašrot se hodí, protože ho máme málo. Jak vypadá výzkum, už to skoro je, energetická rafinérka bude, tu hned postavím. A pak teda ten lepší generátor. Ale jo, tyhle ty hry jsou strašně jako strašně náročný. Já už jsem ti to možná říkal, ale když jsem měl covid před 2 lety, tak jsem měl jednu noc, jak jsem blouznil v horečkách, tak jsem měl noční můry. Asi 2 noci za sebou právě, když jsem hrál takovýhle hry 2. Jedna byla vesmírná, tam se nějak řešila, myslím, logistika, taky nějakých vesmírných lodí, ale jako nikam jsem se nedostal. A druhý den jsem hrál Oxygen Not Included, který jsem hrál na posledním streamu, když už jsem byl nemocný, ale ještě mi tak blbě nebylo. A od té doby jsem Oxygen Not Included nezapnul. Protože jsem se ho v tom snu nahrál fakt víc než dost. Mimochodem Oxygen Not Included je z tohohle typu her fakt asi to nejtěžší, co existuje. Hlavně proto, že tam nejsou výrobní řetězce jako takový krásně větvený a krásně lineární, ale tam je to fakt, jak když děcku dáš, tam je když dáš děcku pastelku a ono začne takhle máchat po papíru. Tam je fakt všechno propojený a nemůžeš nic vyrábět přímo. A vždycky vzniká třeba nějaký vedlejší produkt, který zase musíš zpracovat na jiný. A pak tam je něco, co potřebuje třeba špinavou vodu, kterou skoro nic nevyrábí, no hrozný. Tak, Lazahine, máte něco? Nemáte, potřebuji. Jo, chtějí energium, ale to jim neprodám. Dobře, nemáte nic a já bych asi měl letět, ne? Proč furt hládal hladový? On se furt nenajet? Hladovění se nelze zbavit okamžitě, postupně se v průběhu času zlepší, pokud bude tento člen posádky jíst během volného času, jo, jasně. Konečně, energetická rafinérie, a teď? Tohle mě zachrání. Počkat, tohle je solární panel trošku víc a solární panel dává, já nevím, no nedává vysokokapacitní energetickou síť. Ale to tohle taky ne. To je jedno. Nejhorší, že musíme zase spotřebovat naše energium. No nic, letíme asi pryč. Potřebujeme. To blbý. Dobře, letím teda prioritně sem, protože tady by mohl být nějaký energium, který potřebuju. Pro mě je výrobu železného plátu asi 8 možných receptů. Tak to je jak Satisfactory. Protože v Satisfactory můžeš najít ty alternativní recepty. Upřímně řečeno, zrovna ve Factoriu si myslím, hyperpohonu nabito, ale nemůžu skočit. Jo, že nikdo nesedí u konzole. Běžte k té navigační konzole, sakra. A mnoho by se objeví otázka, kam s ním.
No a to je fakt, že na ten kluhry ta pravda, že někdy některé věci produkujou vedlejší produkty, které nemají využití. Třeba elektrolýza vody na výrobu kyslíku produkuje samozřejmě i vodík. Jako výhoda je, že vodík se dá spálit zase ve vodíkovém generátoru a funguje to trošku nerealisticky, že když ten vodík zpracuješ, tak to nespotřebovává kyslík. Takže se ho tím zbavíš. Jo, ale v Oxygenu Included jsem měl vždycky strašlivý problémy s teplem. To skoro nešlo manageovat. Řešil jsem to tak, že jsem postavil systém vodních trubek, co vedl na vrchol a toho asteroidu, aby se chladil jako aby se chladil v tom ledu, co tam byl. Jenže tam to zase praskaly ty trubky. A pokud to nejelo vždycky na plný výkon a to nefungovalo vždycky, protože třeba došla energie. Hrozně těžká hra. A proč nelze opravit? Ježíš, Shepard, jdi se najíst, sakra. Jo, dobrý, ty už můžeš jít. Máme málo masa, kompenzovat ty chybějící přísady. Začíná, že zlehká šro uhlí ze dřeva produkuje znečištění, pak to budeš vyvíjat struska. Struska, ano, to je problematická. V reálu má využití, jestli z ní jde udělat třeba geopolymery. Jak mikrometeority? Ježíš, oni zase neobsadili tu konzoli, ty retardi. Dobře, musím nahrát. Musím dát automatické uložení. Ach jo. Dobře, letíme, proč musíme letět do toho dalšího systému. Jo, beton, ano. Jak nedostatek paliva? Dobrý, už to je. No, ze struska se dá dávat, se dá použít jako kamenivo v betonu a to je docela dobrý. Dobře, derelikt rozebereme, tady snad mikrometeority nebudou. Taký je samo, bychom si mohli navzájem krejt pomocí aha, oni nemají pondy pointu, oni nemají turety. Já věřím, že je povedená. Říkám, mrknu na ně, když tak si ji koupím. Mise k dispozici. Vyzvedni zdravotnický zařízení. Dostanu za to energii hyperom, beru. Tak. Dobře, musíme vyrazit rovnou. Bryané, Shepard a Yamamoto. Shepard má furt hlad, což není právě příjemná věc, to je tím, že nejí. Zjištění mimozemšťani, cože? Bože, už zase. To jádro se skoro nedá se střelit. Tyhle to má hrozně moc HPček, naštěstí neletělo na úplně dobrý místo v trupu. Já teďka potřebuju nějakou hru, kterou bych mohl hrát. Ježíš, proč jsou všude mikrometeority? Tyhle ale fakt všude teďka. Tady už na mě zase letěj. A já tady musím rozebírat lodě. Tak dobře, ten transfer tohodle už je nastavený, zbytek si vezmu na svoji loď. Ježiš, zase požár. Ty vole, těsně předtím, než ten meteorit přiletí, tak ona prostě odešla. Odešla od té konzole.
A pro změnu mikrotrhly, na kterou všichni serou. Tak, vyzvedni čas na dokončení úkolu. Já už bych to chtěl přesunout, ale oni na to prostě serou. Oni si ležejí a nic nedělají. Co od nich můžu koupit, nebo spíš co jim můžu prodat. Udla mám dost, takže nepotřebuju nic. Máme vyzvednout hledaný věci a oni na to serou. Aha. Tenhle asteroid by nás měl minout. Blbý je, že máme energii jenom na 5 dní. Říkám, snad udělá ten výzkum brzo. Já doufám, že se tohle ty zdravotnické zásoby přesunou na tu správnou loď. Výborně, takže jsem dostal nějaký energium, no. Tyhle ty moc energie nemají ho na prodej. Si moc, ať se mají rychleji zmizet. Hned se vrátím, jdu si propít. Bude to už fungovat? Nebo zase s tou stíhačkou vždycky vyletí ven a zase zaletí dovnitř? Ježiši Kriste, vy jste neschopný. Dotěžte to, ať už můžeme letět. Hry se to plní, ale bude to ještě trvat. Potřebujeme hlavně ten energetický šrot. Tady už tady žádnej není. Zasáhneš tu loď? Dobrý, zasáh tu loď, trošku ji rozsekal, ale aspoň nás zakryl před těma zbylejma asteroidama.
Ty mikrometeority jsou hrozný, protože těm se jinak než štíty neubráníte. A já štíty ještě nemám, ty teďka vynajdu až potom, teda nejdřív hyperpon, a pak štíty. A mezi tím teda ale postavíme, vlastně nemusím to hned stavit, protože mám dost energetických tyčí, aby mi chvíli vydrželi. Ježiš, navigační konzola byla furt nastavená, aby tam byly furt. Sorry. Má i mnohem nižší spotřebu ten generátor totiž. Přepočtu teda na jednotky, na jednotku energie. Sídlem jsme furt v plusu, maso nám už došlo, to jde za chvíli. Budou se muset kompenzovat tím, že tam budou dávat víc ořechů a semen asi. Protože ty nějaký bílkoviny obsahujou. Bohužel to umělý maso je moc drahý. Tyhle furt ještě nemáme. Možná by to chtěl ještě jeden těžící těžební modul. Že primárně dělají ten led tady. Přemýšlím, kdy mohla vypadat obrana před piráty ve vesmíru na bázi toho, co vyžijí dnešní obchodní lodi, jak je nesmrtící. To doslova nejde ve vesmíru, protože jedinic na základě dnešní technologie, ne ve Star Wars vlečnej paprsek, ale že jo, tady můžeš jako lasery, no, můžeš mít lasery ve vesmíru, ale tím, aby si jim propálil trup a to by je rozsekalo, že jo. Spíš mě překvapuje, že se tolik, že chtějí, ne, aby ta ochrana byla nesmrtící. Prostě point defense turret phalanx a piráti se nepřiblíží na několik kilometrů. Jo. A zase na druhou stranu, když má ta loď nějakou tu, nebudu říkat žoldáci, protože tady je to trošku nefér, když má nějaký kontraktory, co jí kryjou, že tam mají vlastní loď vedle nich, tak ty si zase užijou trošku toho target practice, jak na střelnici to mají, když si můžou ty piráty sejmout z kulometu. Shockwave kanon. Možná nějaký mikrovlnej, možná mikrovlny by pronikly, nevím jestli by mikrovlny ale pronikly trupem, ale to spíš ne, nepronikly. Že jo, že mikrovlny ti v tobě vytvoří pocit, že hoříš. Já možná budu překládat hru Terra Invicta, takže si až ji budu pak hrát v češtině zase, tak si promluvíme na tom, co tam je za zbraně, jestli by se nějaký dali využít jako nesmrtící, ale myslím, že ne. Jo, dobrý, ničej ty asteroidy. Mouny, nevím, co jsou mouny. To je taky něco z červeného trpaslíka. Ty hlavně ten separátor rudy jako funguje, jako pracuje strašně dlouho. Bych odsaď chtěl totiž odletět. Ještě jedna výprava. Tady na tyhle ty exotický rudy. Ne kvarky a pak jsou muony, ne mouny. Ale to jsou vysokoenergetické částice, jsi si jistý, že by to člověka neusmažilo?
Takže tuhle jednu jednotku energetické rudy už oželíme. Ale jako fakt, tohleti by to, teď by to bylo jak nemoc ozáření, že jo? Pomalu by se zevnitř rozpadly. Což by si samozřejmě zasloužili, to si zase nic nenamlouvejme, ale chceš by, aby to bylo nesmrtící. Skok. Ty vole, tak tato loď je v prdeli asi. Okej, letíme teda pro to energium tady nahoru. Tam jsou mikrometeority, ale co se dá dělat? A energium prostě potřebuji teďka. Žili, chvíli, ano. Jakože by si řekl, já jsem je nezabil. To nemoc ozáří. To je fakt ale jako kdyby... Ježiši, představ si, že by nějaký náckové v Norimberku řekli, my jsme Židy nezabili, zabili Cyklon B. Jo, dobrou tanate. Ježiš, tady jsou jenom 4 jednotky. Vytěžíme to a letíme zase pryč, no. Ještě něco vyobchodujeme. Jsou to sice skurvený otrokáři, ale co se dá dělat? Ale bloky trupu chtějí, fajn, tak budíš. Výměnou za... Kdyby mi dali nějaký... Ne, potřebuji energium, no. Tak takhle... Za ty bloky trupu a jeden energoblok, ten já nepotřebuji moc. Ještě do zásoby mi zbyly nějaký kredity. Jež, on je to poškozený. Nemohli by to dokázat, že jsme je zabili my, když jsme je ozářili? Nezapomeň, že se podařilo dokázat, že Litvinenka fakt otrávili Rusové. Na základě toho, že ty reaktory na Topolon, co vyrábí tenhle izotop Polonia, jinde na světě nejsou. Samozřejmě v rámci propagandy je to popíraný jen tak napůl, samozřejmě. Jenom tak, aby mohli internetoví fanoušci Ruska nadávat, že to je, že je proti Rusku propaganda, ale reálně, aby všichni věděli, že to byli oni. By se báli. Ne, nebo oni mají štíty, oni jsou v pohodě. Iž, to je obří asteroid. To je obří asteroid. Dobrý, odchýlili jsme ho. Jo, to je taky lepší, než se ty asteroidy snažit rozstřelit, je na ně střílet pod dobrým úhlem, aby se odchýlili. Tak pro formu, jaká je momentálně nejmenší částice ve vesmíru, kterou známe? Ty vole, asi ty kvarky? Kvarky. Tady vidím, že kvarky jsou elementární podle současných modelů. A mě vytěžte to energium a letíme dál, tady jsou ty mikroasteroidy, ty jsou blbý. No já se pokusím ale postavit ještě jeden hyperpohon. A troš na něj naštěstí máme, ale vždy je to 2 bloky trupu. Že aby jsme neměli furt poškození z toho, že skáčeme moc přetížený. No došla, ale nějak to nesedí zatím. Nesedí jim do toho gravitace, do všeho. Do kvantové fyziky nesedí ta relativita s ideou zakřivení časoprostoru a tak. No je to složitý, no. Ale stejně jako super, že když ve vědě něco nevychází, tak tam můžeš něco předpovědět. A většinou to dokonce i vyšlo. Třeba antihmota nebo černý díry byly předpovězený předtím, než byly objevený. Teď zase nefungují modely rozpínání vesmíru. Temná hmota a temná energie. Která se nedá popsat, nemá žádný popis, je to prostě jenom, že něco takového někdy prostě někde je. Dobrý, ne? Tak, tady je mlhovina, ta nám nevadí. Rozebereme ten derelikt. Třeba tam najdeme něco pěkného na prodej. Ježíš, počkat, daleko od něj, kdyby tam byli emzáci.
Zjištění. Ježiš, tady jsou stráč, tady jsou. To jsou jaký? To jsou útočníci. Ajaj. Ke konzoli. Už na nás letěj. Štíty na maximum. My nemáme štíty. No, tak v tom případě se hezky pomodlíme. Hádám, že jich v budoucnu bude víc. Možná, že to tak, jo, možná, že to bude tak, že oni si přivolali kámoše. Ono to funguje tak, že posílají průzkumníky. Když zabijete průzkumníka, tak nepřiletějí další. Barrett, Brian, Shepard a Yamamoto. Yamamoto snad... Jo, pak to uděláme co nejlepší věc. Vezmeme mi tří hmotu a necháme jí seznámit s antihmotou. Přesně. A všechny problémy toho daného člověka a většiny a všech lidí v okruhu mnoha kilometrů. Ty a další, jo. Jo, to je to robotický jádro, strážný dron. Tak já to radši uložím, jestli bychom se neměli nejdřív vrátit na loď. On se umí krejt tenhle robot, jo. Ty vole, ještě žalouduju, ještě žalouduju. Mimochodem, v Terra Invictě je taky antihmota. Můžete z ní vyrábět třeba pohon, nebo i, teď nevím, jestli tam jsou rakety, ale asi jo. Antihmotové rakety tam asi jsou, ale já je nepoužíval, protože rakety stojí za hovno a dají se jednoduše sestřelit. Mimochodem, já jsem ten průchod tou hrou měl jednodušší. Bacha, tohle se děte prioritě. Ty vole, co to děláš, Briane? On nemá zbraně. On nemá zbraně. Takže já jsem používal totiž lasery a MZáci používali samý rakety. Takže jsem je mohl jednoduše, takže jsem jim ty rakety vždycky sestřelil a pak byly v prdeli. A proč já mám o to nic nemám? Počkat, tak já jsem naposlal, ježiš, já se uklik, má tam mít Christa. Briane, ty vypadni. Ježiš, zase po nás jdou. A nikdo nejde ke konzoli, přestože jsme doslova pod palbou. Mají taky na všechno dost času. Máme trochu požár. To snad půjde, no. Captain of Industry se chystáme, jaké to je. Ježiš, co to děláte? Běžte opravit ty mikrotrhliny. Dobrý. Oni tady jsou další. Jo, ten strážný, jasně, ten strážný dron produkuje další útoční roboty. Musíme se prostě vyspat a... Ne. Barret, Christa, Shepard a Yamamoto tam musí prostě jít. Musíme to tam vystřílet, než se naspawnujou další. Jinak prostě budeme furt bojovat s dalšíma robotama, zatímco oni tu loď prostě rozeberou. Kurva, už letí další. No jich tady hodně, no. Gandhi máš hroznou kliku, že už covid skončil. Protože kdyby jsi ho dostal a pohrál si předtím tu hru, tak se ti o ní bude zdát v horečkách. A protrpíš celou noc, jak tehdy já. Jo, tady už to mají zamořený. Když ty moji blbečci jsou tak nepřesný.
Musíme to zvládnout vyčistit, no. Tady až potom. Jo, tady jsou dva zajatý. S těmahle se vypořádáme potom. Jo, to jsou monstra. Tak tyhle rozebíjí, tyhle zachraňovat nebudeme. Hlavně teda transfer. Jo, tady je to krásný. Tady je krásnýho lootu. A už je to tady rozebraný. Šroc křičí, karatecký robot. A je tady pár mrtvol. Nevadí, bude. Dostat bude na kompost. Jo, Satisfactory je taky dobrá hra. Jenže Yamato, on to byl takový horečnatej sen, že si byl napůl ve snu a napůl si uvědomoval svoje okolí a nemohl jsem usnout. Nemohl jsem skutečně usnout, to bylo hrozný. Dobrý nějaký energium a tak. Dobrý, tady tuhle loď budeme zpracovávat dlouho, takže snad stihneme to doskoumat. Hlavně už tam nebudou další roboti. A kurva, už jsou tady. Oni jsou zase tady, kde jsou? Jo, aha. Musíme tohle rozstřílet. Chápu. Už se na tu loď vrátěj, no. Proč má na sobě furt ten skafandr, diť? Oh shit, vysoká hodnota tepelného záření. Já doufám, že to bude stačit. Vypadá to, že už to je neaktivní, ale... Jo, tyhle ty komory teda rozebírat nebudeme. Teda je to 3D. Oh, tebe nebavilo Satisfactory! Ty jsi rouháč! Na tebe pošlu inkvizici. Mám vzorku, lépe se to staví. Jo, je to trošku nepřehledný. Ano, zvlášť, když to stavíš jako já a nemáš na to jako mřížku, že bych si postavil prostě továrnu, budovu a tam dával to dovnitř. Já to tam sázel, jak to přišlo, to bylo hrozný. Hrál s cheatem, kde jsem měl neomezené létání. Fuj. Mimochodem to tam už přidali, neomezený létání. Že si můžeš zapnout sekundární herní mod. Tyvo, ale letí jsem teda solidní skvadra. Stvořitelé jsou přítomní a jsou plní chyb. No, já bych potřeboval, nelze obchodovat toto frakce. Ježíš, oni spolu budou bojovat? Ježíš, oni spolu bojujou! Bože! Nedělejte to! Mír! Já chci mír! Počkat. Kapitán Rigley Gune. Androidí kolektiv. Jo, ty vole, no jasně, že ty vole kult novýho útočiště je nepřátelský. Vůči androidům, protože ji považují za špatnou nápodobu člověka. Ty vole, já budu muset přijímat uprchlíky. Když ty lidi nemají žádný zbraně, co to je? A oni jim asi se zevnitř sázejí do systému lodi EMP. Jo, už můžou poškození dostat i systémy. Ale furt se berou ty strážní droni jako nebezpečný, ale my to tady nemůžeme zničit. Ty vole, ale vypadá to, že tady
Že to docela, že je tady docela drtěj. Schválně, nabídnou mi misi, abych... Já teď už nemám prostor pro uprchlíky ani, raději na Factory nebo Occupy Mars the game. Ok, to od tý slyším poprvý. Aj, ta není česky. Tohle vypadá jak Space Engineers. Ježíš, já jsem viděl videa na jednu hru, Astroneers možná, která byla fakt extrémní v tom, že si člověk musel sám všechno naprogramovat i. Tak ne, byla to nějaká jiná. Ne, to byla nějaká jiná, to není Astroneer. Ale nějaká hra, kde člověk byl na planetě a musel si, nebo a musel prostě všechno stavět sám. Já jim, jestli mě chcete, abych jim vyhlásil válku, tak ani omylem. Vy chcete zdroje? Měkký blok? Měkký blok, ano, potřebuju si něčím vyložit svoje rakve. Jasně, že vám dám měkký bloky, jasně. Tyhle, teď jenom doufám, že mě ne, že nebudou nasraný tady roboti. Nová mise k dispozici, co chcete? Poskytni ošetření. Jo, bohužel my nemáme zdravotnickou, takže vypadá to, že ten útok odrazili. Ne, ale už jim tam jdou další, tyhle měli byste odletět. Sorry, já nemůžu. Já doslova nemám zdravotnický postele ještě vynajitý. Asi bych to ale měl udělat, už na zdravotnická postele není tak dlouhý výzkum. Ježiš, Sertena, ježiš, ona je zase furt obsazená na nějakým konzole. Stationers. Hele jo, to je ona, ano, to je ona. To je strašlivý, to jsem jenom viděl a tam člověk musí prostě naprogramovat třeba, aby automatizaci solárního panelu. Aby se prostě vysunul ráno a podíval se na slunce. Jo, oni taky potřebují ošetření, nemůžeme. Já doslova nemám zdravotnický postel, já se strašně omlouvám. Já taky neumím programovat, já jsem se přihlásil do kurzu programování na vysoké škole, ale pak jsem prostě z něj zdrhal. Jo, oni se vzdali a tohle musí zaplatit, už chápu. Kevin se pokadil. Kevine, no tak. Už můžem obchodovat? Už můžem, dobrý. Tak, máte něco zajímavého? Stejně jako ve Space Engine, když to chceš taky... Jo, ano, tam se taky musí programovat. Tam jsou ty command bloky. Což je taky celkem ostrý. Já mám vody dost z ledu, ještě ho nespotřebá nikdo. Třebuju peníze na jiné věci. Mimochodem, co je to s tou vodou? Jo, když je vody pod 10. Jako Factorio je jednoduchý na hraní, ale těžký na všechno ostatní. Budou zase chtít nějaký píčové, ne? Já jim je dám, samozřejmě. Jestli budou chtít zdravotnický zásoby, ty jim dám taky. Počkat, máme uhlík vůbec? Máme ho dost. Jako ve srovnání s Astroneers,
nebo teda Stationeers, je Factorio fakt jednoduchý, ano. Jo, znám, znám, to jsem hrál, ale moc mi nešla. Ježíš, jak na ně ten dementní fanoušek poslal DMCA a museli to na chvíli stáhnout ze streamu, ze Steamu. Běžte na tu konzoli, vy idioti. Já to musím nařídit, aby to tam byly furt. Jo, jasně, že mám... Tyve, oni furt chtějí měkký bloky. Na co? Hele, spravovat komunistickou zemi prostě není jednoduchý. Co chcete? Je, oni mají potřeboval bych si koupit zdravotnickou službu. Takže koupím 1000. Tak a pošlu tam teda ty, co... Tyva, to si budu muset utratit všechno, tak tyva, to je blbý. Nemám pak prachy. Jo, štíty se jim vybíjely, protože byly v mlhovině. To je zdravotnická loď, co přišla poskytnout všem asistenci. To je cool. Kosověti to se dají, ale chce to hodně plánovat dopředu a čekat. Stardeus. Jo, znám, na to jsem možná dokonce přispíval. Nejsem si ale jistý. Stardeus on Steam, tak to ne. Možná jsem hrál... Je to česky? To je dobře. Jo, tohle je fakt podobný RimWorldu. Na to jsem, myslím, přispíval. Mám to už snad i... Počkat, musím se mrknout, jestli jsem na to přispíval na Steamu. Pardon, na Kickstarteru. Blok trupu, já vím, že mám málo bloků trupu. Ne, tak na tohle jsem nepřispěl. Ale vím o tom. Tím prodám zatím hyperpalivo, ale koukám, že hyperpalivo šlo s cenou hodně dolů. Tady musíme všechno přesunout. Nefunguje to vyžádání těch pracovníků. Takže já to pak vždycky zapomenu, že jsem to nařídil. No a zůstane tam, jestli tam zůstanou, no. Dobrý, už 88, tak ten generátor bude. Ježíš, zase roboti a nikdo není u té konzole. Doslova jsme pod palbou a na konzoli všichni serou. On nás ještě, dobrý, už někdo letí ve stíhačce. Aspoň, že vyžádání ty stíhačky fungovalo. Aha, takže ty strážní droni odstartovali. Jak to, že jsem je nemohl zničit, ale... Mě zase klesá množství toho a je energia. Teda jsem se smál, že jsem slyšel on kulkuje v Americe, co si měl jaderný reaktor. Jo, to byl Sheldon Cooper.
stojí vedle reaktory, který uniká radiace a jiné vtipné látky. A kde sehnal vtipný materiál, ale... Dobrý, tak máme ještě někde předplaceno. Tady. Jo, tady mají ložnici s jednou dvojpostelí, protože posádka asi spí na směny. No, musíme ještě chvíli vydržet tady. Můžeme už zase začít sbírat šrot z trupu, máme jenom 30 bodů tady. No, oni se nechtějí přímo zveřejnit o svém trénink jako svým demokratickým akcím ve světě. No jo, CIA to vymyslela výborně v tom Afghánistánu. Nechali tam zbraně pro Talibán a ten s nima teďka útočí na Irán. To jsou pětidimenzionální šachy. Ale fakticky kde by se hnal štěpný materiál? Že to jen tak neseženeš, že jo? Potřebuješ obohacený uran a ten si doma fakt nevyrobíš, i kdyby sehnal uranovou rudu. Leda, že by našel nějakou tu spadlou ztracenou atomovku, kterých taky pár je. Za studený války jich pár spadlo třeba do Atlantiku a nenašli se některý se nenašli dodnes. To vypadá, furt ještě nemáme předplaceno tady 3 hodiny, tak snad aspoň Christa bude v pohodě. No a bude to chtít vynajít tu postel. Ježiš, tady je mrtvol. Jo, oni primárně dělají ten technologický šrot, protože je takhle dole. Jo, aha, z toho jsem získal, z toho občas získám tu optoelektronickou součástku. Z technologického šrotu, tak to jo. Už to chápu. Jsem se divil, kde se mi tam berou vždycky. No, vypadá to, že už je čas odletět, nic tady není. Tady jsme byli svědky velké vesmírné bitvy, na který jsme nemohli zasáhnout ani kdyby jsme chtěli. Víš, zase není energie. Fakticky je potřeba ten lepší generátor už. Jak jsme v prdeli. Furt jsme na záložním napájení. Bude tady něco cenného někde? Tady je hovno, ty vole. Tady je obsaditelná loď. Tu obsadím a zkusím ty věci na ní rozebrat, abych z nich získal všechny materiály. Tato loď ještě je ve stavu, že by se dala teoreticky zachránit. Barret, Christa, Shepard a Yamamoto. Yamamoto-san. Asteroidy tady budou taky. Samozřejmě. Ty nesmějí chybět nikde. Ještě nikdy jsem žádnou z těchto těch nalezených lodí neobnovil. O kurde. Nevadí, nevadí. Nemůžou na nás.
Aha, tam se nedá jít. Že proto je dost vyčerpaný. Ok, další chronické zranění, to už tu dlouho nebylo. Tak, převzít a co jde? Ty, oni tam šeprda nechaj. Oni mě tam nechali. Oni mě tam nechají umřít! A to si děláte fakt prdel, že jo? To si ze mě děláte prdel! Nechat tam ty vole člověka! To jsou retardi. Zrádci, nemají mě rádi, chtěli mě zabít. Samozřejmě nic tady není, takže jenom rozebereme tohle. Bohužel na této lodi toho moc nezbylo. Ale měli generátor elektřiny X3, ten by byl cool. Hele, to se mi vyjela optoelektronická součástka. Jídlo to krásně vystačí. Jo, ještě musím nastavit, aby na té lodi vlastně pracovali. Jo, můžou tam pracovat. Tak si trošku prioritou, budou tam muset být ve skafandrech, ale co se dá dělat? Což je to? Jo, to byl asteroid. Jenom prosím rozeberte ten generátor, to je hlavní. Nástroje si tam vezměte. Ne. Ne. Pane bože. Oni by to tam všechno přemístili. Já musím vypnout, aby se neopravovalo nic. Nebože, co to děláte? Všechno musíte přenést na tu druhou loď? Ale těpeně jsou vystačné odvolní názdory, že by si klidně mohli sundat i skafandr. No jak jsem už říkal, sundali by si skafandr a za pár minut by jejich problémy by mě už neměly žádný problémy. Zastavte to.
ty point defense turety jsou těžce nedostateční, co mám. Ty, a když to letí jenom okolo a nemělo, nemá nás to zasáhnout, tak to k té konzoli jde. Přesně. Sice by byl trošku problém s tou částí život, ale ano. Klid by měli. Pravděpodobně. Ty mrtvoly. Dobrý, za chvíli bude generátor, díky bohu, ty vole. Tak a pak musím postavit energetickou rafinérii. Tak, všechno je už přemístěný, asi můžeme se na tuto loď vysrat. Už nic není na rozebrání, ještě ty dveře na infrabloky vlastně. Mám infrabloků dost, takže končíme. Jejda, ještě asteroidy vlastně. Vytěžiti. Mezitím tam teda dáme... Ona nám totiž dochází energie, musíme ten generátor rychle postavit. Explozivní smrt nebo explozivní? Tak když je, hele, asi explozivní, protože když je imploze pomalá, tak je to pomalu rozdrtí. Když to exploze tě zabije obvykle hned. A naopak, když je exploze relativně slabá, tak spíš přežiješ, ale když je slabá imploze a pomalu tě to drtí, tak to je horší. Jihu, generátor elektřiny. Tak a teď teda tu zdravotnickou postel. Jo, má jenom o trochu vyšší výkon, ale zase vyrábí z těch tyčí hodně, takže... Tak, vyrobte ho prosím hned, máme na to dost matroše. Ať můžu vypnout, ať můžu tenhle ten energiový generátor. Já ho jenom vypnu, kdyby se nám náhodou ten druhý posral, zatím ho rozebírat nebudu. Tak a teď tu energetickou rafinérku sem dát. A to se sem nádherně vejde. To bych nešel ani omylem, nejsem šílenec. Ale jako... A zvlášť, když by to bylo ovládaný ovládačem od Xboxu. Jako hej, jak se říká, if it works, it works. Ale tohle to byl fakt šílený nápad. Ne, tyhle, průběžně hyperpalivo dělat nemůžeme. Dobře, tak tohle teda asi teda rozebereme. Ten generátor je sice na blbým místě úplně vzadu, ale to se dá dělat. Máme teďka teda jedeme na tyče a máme snad trošku lepší spotřebu. V normální ponorce, jako třeba nějaký vojenský, nevím jestli vojenský můžou do 3,8 km, teď si nejsem jistý. To jsem nikdy neskoumal. Jako do nějaký vojenský bych asi šel, no ale ty jsou relativně bezpečný dneska. Ne do těch druhoválečných, já si to myslel, že nemůžou. Ne do těch druhoválečných, protože tam měli, Kriegsmarine mělo u ponorek asi 90% ztráty, nebo 70%. Kde je ten uzel malej? Tady. Bude to sem chtít dát aspoň malej sklad, ale... Separátor rudy to vydává tady. Jo, takže tohle místo je kompatibilní. Tyve, to se teď musím podívat. Life on a military submarine.
jestli to teda není tajný, snad tam nějaký videa budou. No, stisněný to tam je furt, no. Já mám hlavně, já mám problém se stísněnýma prostorama, protože se do nich fakt nevejdu reálně. A teď nemyslím, že bych byl jako tak tlustej, spíš jsem vysoký, 1,90 m skoro. Ale jo, to by bylo blbý, no, na ponorce. I na lodi. OK, tak stačí ještě trošku základní rudy a můžeme letět. Jo, ale musím vypnout, aby byl Hyperion braný jako Energium braný jako kritický zdroj. Tak už nemusí být tady, potřebuji tam ty tyče, nám to LD. Nechám to tam, ale nepotřebuji už ukazovat, ale oznámit, když méně než 5 a ukázat, když 0. Cože? Jo, ukázat, když 0, aby se to tam zobrazovalo, samozřejmě. A tohle taky, aha, oznámit, když méně než 3, nechám to takhle nahoře, voda, stavím nástroje Hyperium a tak jsou samozřejmě taky důležitý. Takhle to je asi v pořádku, tyhle ty bloky jsou hodně důležitý. Jo, ale ještě je potřeba ocel. Teď sice ocel mám, ale nemusí to být na věky. Když boxu byl na té ponorce nejmenší problém. Ano, to byl ten nejmenší problém, to říkáš naprosto přesně. Jo, a ještě jsem viděl fotku, že ten monitor byl do toho kompozitního trupu, který jediný chránil před tím tlakem, normálně zavrtaný. Oni prostě vzali na hulváta vrtačku a vyvrtali do něj díry, aby tam mohli přidělat monitor. Ale hlavně, že tu ponorku nestavili bílí 50letý muži, že ano. Že ano. Že by zlatý volant zabránil. A to je dobrý, to si poukázal na to velice dobře. Všichni se můžou pozrat z toho, ale to, že se všichni posírají z toho, že měl ovladač, to je spíš jako, že to je hrozně vtipný. No, dobře. Jako, je to vtipný. Ale je to strašně černý humor, tohle se posrat z toho ovladače. A že tam nějak ta ovládat ponorka mít musí. Ano. Viděli jste ty mýmy, jakže prostě... že tam říkali, že jim v tom ovladači došly baterky, že se ten ovladač odpojil, že se prostě pilot nasral a hodil s ním vozeď, jako kdyby hrál Call of Duty. Ale spíš mě nasralo, že některý lidi šli fakt nad rámec toho, že si z toho dělali legraci temně a radovali se z toho, že tam ty lidi umřeli. Že je prostě radost, že miliardáři jsou zlí, zaslouží smrt. Jsou vážně zrůdy, ale... Moderní atomové ponorky jsou kolem 1000 metrů, víc to nebude. A ono to hlavně není potřeba, že jo? V pár desítkách metrů tě nikdo nezachytí. Zvenčí. Jsme hotoví, můžeme vypadnout. Kapela nikam neletí, protože nemá hyperpohon, to je její problém. Proč jsme zase na záložním napájení, že tenhle generátor taky nestačí. Neříkejte, že tam budu muset postavit druhej. No vypadá to, že budu muset. Zbohem kapelo, vzal jsem si z tebe co potřebuji a už můžeš jít do prdele. Tak sem, vytěžíme to tady celý. Vždycky DNS zbraní mají kolem 600 metrů, 400 metrů je na projekty, který neznáme. Aha, takže ještě top secret, jo? Aha, hustý. No nic, musím postavit ještě jeden generátor, protože jinak máme tu... Ale no tak. Snad ty tyče budou stačit. A do prdele. A do prdele. Rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč. Na tenhle tuto loď se vůbec tak je malá. Ještě vzbouřený roboti, upří pryč!
Dobrý, už jsou pryč. Tadle bylo to obsazený robotama a sirénová planeta na sirénovou planetu Seru. Tady už jsme byli, takže zatím letíme teda těžit v tom případě. Základní kovy se budou hodit, ano, ty nemám. A vodu pak. Pak už budu muset letět pryč. Tyve, ale ty ložiska se hodně zmenšily. Ty, máme dva generátory a nestačí to. Dobrý, ale tenhle nemůže fungovat, protože je tady moc tepla. Jo, je tady moc tepla, už to vidím. Podpora života, termoregulátor. Oh my god. Oh my god. I tak sem dáme jeden nástěnej. Sice pak to tady nebudu moc nic postavit, ale co se dá dělat? Ty, ale ten výkon těch generátorů fakt nestačí, i když mám tohle, ten kapacitní uzel. Jo, tady to musíme vlastně nastavit. Takže vybrat vše, vyprázdnit a teď to teda nastavit, co tam bude potřeba. Takže tohle, ať se teda... Žádný pravidlo, ano. Nemusí to tam... Jo, tady by to chtělo i dveře. Dveře tady jsou, bude to kousek. Bude to tady i na hyperpalivo. Přinést sem, budeme to tady skladovat primárně. Aha, a myslím, že na zbytek zatím ne, když tak tam postavím další, co bude třeba právě na ty výrobky, na kovy a tak. Jo, jinak je to určitě kousek. Je to tady hodně, budu muset spotit. Termoregulátory na vyšší výkon a víc elektřiny. Mhm. Tady už to fakt jako v sauni, ale ne, mikrometeority nechci. Už tam zase hoří, super. Baterky od Tesla. Jak teplota? Proč je všude vysoká teplota? OK, musíme odsaď rychle zmizet, jinak jsme mrtví. Ježíš, proč zase nikdo nejde k té konzoli? Já to nařídím, aby šli ke konzoli. A oni to ignorujou. Kam teď? Tady by to mě snad to je dost daleko od hvězdy, aby tady nebylo moc vedro. Ne, nepotkal jsem to autíčko. Ale no tak. Dobrý, teplota klesá, ale potřebujeme mít vysokou připravenost na operační, protože tady budeme muset bojovat s těma robotama. Fakt doufám, že ta teplota poklesne, ještě sem dám teda jeden termoregulátor. Jo, dobrý, tady už je to dobrý, už je to dobrý. Ta teplota tady není. Přesně, jakam s přebytečným teplem. No, tepelný výměník je, jak koncentrovat ho na trupu, aby se vyzářilo do volného prostoru. To je asi jediná možnost. Nebo mít přímo heatsinky. Mimochodem, tenhle problém se taky řeší ve hře Terra Invicta. Jednak tam máš ty vyzařovače tepla na různým principu a jednak tam máš heatsinky v té lodi. Který jsou, ježiš, dobrý, nalákali je do dosahu těch věžiček a ty už se o ně postarali. A jinak máš vnitřní heatsink, když je potřeba ten vyzařovač tepla zase zatáhnout kvůli boji. Oh shit.
si děláte prdel, oni zase nikdo, já dám, aby tam všichni, aby tam někdo byl furt vynuceno a oni to prostě ignorujou. Nechali nás zasáhnout podělaným asteroidem. Tenhle systém už, tenhle sektor už taky na hovno nějak. Ano, úložiště tepla. Heatsink by dobrý, ano, heatsink, dobrý překlad heatsinku bude úložiště tepla. Nebo vlastně chladič, ne, heatsink je vnější, chladič a pak je heat storage, nebo já si nepamatuju, jak se to jmenuje. Jak to jde, ještě žiju? Jo, žiješ, ale musel jsem ti přestat brát na cizí lodě, protože jsi se vždycky vzdál hned. Doslova se zkoušel vzdát ve vesmíru, prostě si tam poletoval vedle té lodi s rukama nad hlavou a my jsme zatím vevnitř bojovali. No scéna jak z filmu s Leslie Nielsenem, takhle ti to řeknu. Právě nevím. Já jsem už dlouho jak jsem čekal, až opravej ty fonty, což už teďka udělali, ale ještě čekám, až to vyjde do té full release verze. Protože teďka to je jenom v takzvaný validation verzi, že to testujou. Tak... Jako není jich tam tolik zase, jako takové extrémní to myslím není, ale třeba výzkumy mají hodně dlouhý texty. Takhle. A taky přidávali dost událostí, co si pamatuju. Podle patch notes. Takže jo, bude to nadlouho, ale já to chci zkusit. Když zvlášť, už se mi takhle, zvlášť, už se mi půl roku ukecával, aby opravili ty fonty, dokud to konečně neudělali. Dobře, tak. Oni řekli, že to, on řekl ten vývojář, že to udělaj, no. Že to udělaj, že jo. Že víš, že tam je prostě nějaký problém, že to nefunguje ani ty fonty, co jsou určený pro módy a pro cizí jazyky. Pak jsem jednou napsal asi před půl měsícem, on řekl, že to ještě není hotový a teď nedávno mi napsal, že už to je hotový. No jak ti znám, tak to bude stejné jako Jetro. Jetro dělá jiný věci, ale jo, Jetro mě teďka požádalo pomoc na Dune Spice Wars, ale bohužel na to nemám teďka čas, no. Je, asteroidy, jsem si jich nevšiml. Jo, ty stíhačky fungují líp, ale dobrý, že se nezasáhnou tím Point Defense turretem. Aby se jinak na to nedostala. Ale já ji nemám rád, Badádu. Vždycky jsem ty díly... Poskytni ošetření, já nemůžu poskytnout ošetření. Jo, to jsou ty dvě lodi, který se tam málem zničili. Já jsem vždycky neměl rád kouzelnou školku s Dádou, protože ta kráva furt zpívala. Ale jednou jsem byl na nějaký její show v kulturním domě Liberec. To už si ale skoro nepamatuju. Přesně, nemusíš jí mít rád, ale musíš se jí podřídit, že ano. Už je to všechno, počkat, kde to je? Ježíš, on je tady ještě, aha. Jo, tady jsem to ještě nezadal, ale no tak. Já jsem si toho vůbec nevšiml, tohohle asteroidu. Bára! A to je snad to samý, ne? Tyhle, tyhle lodě nemají, já nevím, jestli nemají štíty a nemají point defense turetky. Děkla někdo do stíhačky, ale to si, já to nemůžu nařídit, to se dělá automaticky. Dobrý, mine to. Pro mě jako když někomu rukovnici, ale musí tě mít rád, ale rád se potřídí. Ano, přesně. Takže se do toho překladu pustím, až se vrátím teďka z jedné konference zase. Že já jsem furt na konferencích poslední dobou. No, abych spíš potřeboval ještě jeden modul těžební.
jak dopadl Elon Musk. Tady ve hře, on tady byl Elon. Nebo v reálu. Co zase udělal ten debil? Rimworld. Hele, všichni utekli. Nakonec se poda... Sice to stálo spoustu loadování, což není úplně čestný, ale nakonec se všem podařilo utíct. Z planety. Tady je to se trochu blbý, že tady je bludiště. Kvůli tím světlům alespoň se tam dá pracovat. Jejda, moje jediná kajuta je tam moc, je tam moc teplo. Jo, termoregulátor naštěstí prostředí nezhoršuje. Než to je krásné opovědět a pojednání opravdu pro různých obory, které bude přirožování, aby ostatní pochopili. No nepochopej to, protože to bude úplně mimo jejich téma, ale já budu přednášet v podstatě tu verzi té prezentace na obhajobu dizertace, víš? Zatímco, já už bychom měli, ale jo, zatímco to ještě budou dotěžovat, tak tady postavíme teda ty další kajuty. Sice teď chvíli nebudou mít kde spát. Proč to někde stavit? Tam světlo na zdi. Musí tam být aspoň trošku mezera, tak takhle. Ježiš, neobtěžujte se na hajzlu, vy pitomci. Ty ta jsou tam, myslím, mimo loď. Občas musíš letět, jet na... na derelikt, na opuštěnou loď a prostě ho prověřit a prostě ho prozkoumat a zabít všechny nepřátele, co tam případně nějaký jsou. Báro, běž to postavit. Co se děje? Proč to nejde? Oni spějí na zemi. Já jim chci postavit kajuty a oni spějí na zemi, ty idioti. Nějak často, no občas třeba... Někdy jsou ty derelikty všude, někdy moc ne. Jo, ona spí, ona je vyčerpaná. Zaberte to světlo, jako, proč na to tak furt serete? Jo, a vlastně neměly by být dveře u hlavy, u nohou, musí být. Jsme hotoví, můžeme vypadnout, ještě ne. Zkoumám všechny nové stroje. S robotama už jsem se setkal a stíhačku už taky používám. A point defense turety mě serou od první epizody, protože nefungujou.
prostě není schopná hra nařídit členovi posádky automaticky, aby k té konzoli šel a začal střílet po těch asteroidech, anebo po robotech právě. No, takhle. Nikdo tam nejde a já to musím nařídit manuálně a, pak, a ani pak to nevychází, protože podělaný asteroidy, sestřelíš asteroid, on se roztrhne na x, na x dalších asteroidů. A neexistuje tady taková mechanika, že bys ten asteroid jenom odchýlil tou, tou palbou. Ne, ne, musíš ho rozstřílet. Tak, uživatel, dám si sobě. Já mám mu to robot, ten spát nepotřebuje, teď už postupně, tak. Už je všechno vytěžený, můžeme letět pryč. Jo, tady to musím zařídit tak, aby... Jo, tady už budu muset... Tady už budou kajuty. Tady už bude chodba. Tady už bude jenom chodba dál. Ano. Ah, výborně, zdravotnická postel. A kam jí dát? Kam jí teď dát? Augmentace pak taky dělat budu. Ty budou cool, ale... Nejdřív teda... Jo, průmysl 2. Průmysl 2 je asi potřeba. Ano. To nevadí, že nemám symetricky. O to mi ani tolik nešlo. To je doslova jediný člověk, co vysílá Space Haven, jsem já. Nu. Tak jo, Yamato, díky, že jsi se stavil. A teda... Vidíme se teda v pátek, začnu zase hrát Stellaris, ale tentokrát s modama, s tím Giga Structures mod, to bude prdel. Takže se teda mějte, já musím dneska trošku dřív spát a uvidíme se teda příště. Jo, není zač, Yamato. Tak, čus. A jsem rád, že se konečně v tom podělaném Space Havenu začalo dařit.